Krásný večer, milí diváci, vítejte u živého, neživého vysílání na portálu Osobní rozvoje příznaky transformace. A abych vysvětlil, proč je to živé, neživé vysílání, tak je to proto, že tento pořad je předtočen, protože právě teď jsme na dovolené a užíváme si trošku volna. A to právě bude pro vás znázorněno tímto krásným kokosem, jakože to je přetočené vysílání a že jsme právě teď nadovolené. Je to zvláštní to říkat, protože já vím, že teď nejsem nadovolené, ale zároveň je to taková zvláštní představa, když si představím, že ve chvíli, kdy se na toto někdo bude dívat, tak se budu, doufejme, někde cachtat v moři a odpočívat, takže z toho mám velkou radost a proto jsem si teda zhostil toho, že předtočím několik pořadů, mám plánu 12 pořadů přetočit abyste během naší dovolené uh, mohli si tedy uh, nás tady pustit a abyste nepřišli o naše živé vysílání. Takže uh, toto vysílání, které tedy bude nejspíše běžet dnes 13. června, bude s hostem, kterého všichni znáte, máte rádi, Míra Šmit. Ahoj, Míro. Ahoj, zdravím diváky. Uh, Příznaku transformace jako vždy. Uh, Upozorňuji že dnes to nebude moc veselý, protože já jsem těsně naštvaný, že uh, broš má dovolenou, takže... <laughs> Jenomže já ji teď nemám. <laughs> no právě, že když se budou dívat, tak právě tu dovolenou budeš mít. No aby věděli, proč jsem naštvaný. Tak jo. jo, to, je, to je naprosto skvělý takový časový paradox, že jo. E, my teda, já ještě bych řekl takhle do začátku, my máme v plánu tedy jet nejdřív na Pálavu, kde bude teda festival, e, potom tam budeme natáčet řídkovské bohyně a různý prostě e, jako silový místa, pak tedy plánujeme jet do Chorvatska jako vždycky, ale tam taky plánujeme natáčet nějaký jezera a prostě různé taky místa, určitě se nebudeme pouze válet. A pak ještě po cestě zpátky máme různé plány, které ale zatím asi neřeknu, protože pořádně nevím, jak to bude, takže o tom vás budeme určitě informovat. Takže... To máme v plánu a teď, když se na to díváte, tak už jsme to určitě většinu z toho natočili, takže se můžete těšit na zajímavá videa, které budou postupně přibývat na náš kanál. A jinak já tady mám teda spoustu dotazů z minulých vysílání, proto s Mírou můžeme vysílat bez živého publika, protože těch dotazů je tam skutečně mnoho, co se tady nakulminovalo za celou tu dobu. A uh, já teda buď se můžu zeptat, anebo jestli chceš, Tymíro, třeba ještě něco říct k tomu včerejšímu pořadu vědomé mužství, které pro vás, co se teď díváte, bylo asi před dvouma měsícema. Uh, jo, ten pořad, uh, tam, tam je uh, vzniká velká, velký množství otázek, protože tam je to tak, jakoby mh, přímo, přímo se dotýká, Celého toho rozkladu té současné společnosti, že, ten, toho úpadku té současné společnosti a ono je to takový spíš duchovně politický téma, jo. že tady se prostě opravdu prolíná ten, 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 ta genderová politika a všechny tadyhle ty věci, které vlastně jako ničí tu civilizaci. A Tomu bychom mohli věnovat jeden pořad celý, třeba ještě někdy se sejít, já, Krištof, a skutečně se věnovat právě tomu, tomu poškozování nebo tomu, tomu spojení té politiky a těchto těch věcí, protože to je skutečně na celý pořad. Dneska bych se věnoval spíš nějakým otázkám, radši něčemu duchovnějšímu, když včera už jsme mluvili právě, nebo pro mě to bylo taky trošku politický téma. No. No, rozhodně, protože dneska vidíme hodně snahy. právě rozbití těle těch různých tradičních rodin a tradičních rolí ve společnosti, ale jak říkáš, tomu se určitě budeme věnovat příště. Chtěl bych udělat určitě druhý, druhé vysílání. Nevím, jestli do této chvíle až se na to budou diváci, dívat, jestli už to vysílání proběhlo nebo ne, ale chtěl bych ještě udělat tedy pokračování vědomého mužství a i vědomé ženství, kdybychom k tomu mohli něco říct. Takže v pohodě. A já se tedy podívám na první otázku. Třeba tady byla zajímavá otázka. Pokud je, tak to jsou jakoby, samozřejmě jsou to většinou osobní otázky, ale můžeš to samozřejmě použít jako v rámci všeobecnění. Pokud je nějaký člen rodiny alkoholik, je povinnost se o něj starat ve stáří? Naruší se karma, když to odmítnu? takže někdo má s tím problém, tak... No, jako to nemá asi s karmou absolutně nic společného, protože by se měla nějakým způsobem narušovat karma. alkoholismus není nemoc. Alkoholismus je zvolený způsob života a pokud ten člověk se mu opravdu plně věnuje, tak je logický, že si udělá zdraví a musí počítat i s těma následkama, že těm lidem se do toho, jakoby, do toho ochranitelství nějakého alkoholika moc nechce, protože Jednak všichni víme, jak vypadají vztahy s alkoholikama, což znamená, tam ten život je v podstatě v troskách. Jo? Je to poškozený tím alkoholem na všech stranách, na všech úrovních. A otázka, já bych ji zkusil ještě trošku obrátit, jestli, jestli jako alkoholik vůbec může očekávat, že někdo k němu bude mít takový vztah, aby se o něj postaral. Já si myslím, že ne. Já si myslím, že s tím alkoholem prostě bude mít problém každý člověk, který je nealkoholik, protože ten alkohol to je, to je, to je, prostě zvrácenost. Ono se to promítá přímo na té duchovní úrovně, že, co to s tím člověkem udělá, protože to vlastně jakoby roz, rozloží tu osobnost jo? na, všech, na všech rovinách. A bohužel, když ten člověk potom jako je hodně nemohoucí anebo, nebo, a nebo Uh, skutečně mu to odrovná to zdraví nějakým jakoby, uh, větším způsobem, tak uh, se u něj projevuje vše, součet všech faktorů, což znamená nedostatek, on by potřeboval ten chlást pořád vlastně, je, to, je vzniká tam závislost a tak dále. A skrze to on vlastně uh, jakoby, uh, si neuvědomuje uh, tu, tu svoji vinu jakoby a obvinuje všechny okolo sebe z toho, že je mu špatně a že, že se necítí dobře, což znamená začne být agresivní, začne ty lidi okolo sebe napadat a, a tak dále, takže uh, ne, nevznikne žádná karma, já nevěřím na to, tyhle ty věci, že by, že, by, že by tím, že člověk jakoby Odmítne jako, zničit svůj život tím, že, že, že se učí nějakým opatrovatelem někoho, kdo si zničil život, tak jak si nevěřím, že vznikne nějaká karma. Nemyslím si to, že by tam cokoliv se projevilo na duchovní úrovni když se ten, jakoby někdo obětuje a věnuje se tomu člověku a udělá, já nevím, nějaký prostě skutek, tak se mu to připočte jako dobro, ale určitě to, že to odmítne, tak se mu nepřipočte jako zlo. Mm -hmm. no, super. Jako každý ví, jak vypadá alkoholik, takže, jak, nebo jak, jak funguje alkoholismus, takže myslím si, že logicky... Asi lze odvodit, že, že, že ten člověk v podstatě musí počítat s následkama. No? Mm -hmm. uh, tady je taková docela, poro taková docela podobná otázka. Myslím si, že to trápí asi více lidí. Je tady opět o té karmě, to si určitě vysvětlil, ale teď se tady ptá divačka. Co je karmicky horší, obětovat svůj život ve vztahu bez lásky a prázdnoty anebo odejít k milované bytosti a prožít zbytek života v lásce a harmonii? No, tak já nevím, jestli ten druhý případ je nějak karmicky špatný. Jako jo. <laughs> jo, jako, to není jako co je karmicky horší, tam je, je jeden, jedna strana, která není zrovna úplně ideální a, a z mýho pohledu je skutečně karmicky špatný, když ten člověk žije ve vztahu, který, je, který, jakoby nefunguje, který je plně nefunkční, protože z obou stran tam dochází jakoby k narušování té duchovní sféry, k tomu poškozování se navzájem, ty lidi si ubližují a logicky je, je správných řešení jít od sebe pryč a nedělat si zbytečně problémy. Jak to dopadne, jestli teda odejdu k někomu, nebo zůstanu sám, nebo jestli odejdu k někomu, s kým strávím spokojený, šťastný život, to už je vedlejší, ale tam jde o to vyřešit tu situaci, když jsem jakoby v tom vztahu, který nefunguje, který je plně nefunkční. Takže tam odsud prostě můžu odejít. To jako někde není napsáno, že se musím celý život trápit jako jo, a nechat se mlátit pod nějakýho, že nebo něco podobného, nebo nechat na sebe vřízkat, že jo, nějakou historickou, ženskou, nebo něco, cokoliv podobného, prostě to není třeba, je to zbytečný. Jo. Ten problém je, že ty lidi do toho stále jakoby tahají karmu. Jako jo, pořád, pořád, jakože, že, že mají pocit, že jim to bylo naordinováno karmou a že to musí jakoby nějakým způsobem prožít, ale většinou to žádná karma není. Jo. A ty příběhy se odehrávají nezávisle na tom, nějakým, jestli ta karma se promítá většinou úplně někde jinde. Jo. Většinou se promítá na úrovni našich pocitů, naše, naše, toho uvědomování našeho jak se koukáme na ten svět okolo sebe, jak uh, my sami jakoby uh, reagujeme na okolí. Jo, to je ta naše karma, protože pak teda se dozvídáme od toho okolí, jaký jsme a kde jsou ty naše chyby. Ale vě, málo kdy se promítá jakoby z opačné strany, že by nám někdo co, něco zrcadlil, jak dneska všichni říkají, že nám někdo něco zrcadlí to prostě lidi přirozeně reagují, nic nám nezrcadlí, přirozeně re, reagují na něco, co je špatný třeba, že? Jako to není o, o žádný karmě. Když bychom si vzali každý život, který jsme prožili na téhle planetě a, a, vzali všechny zkušenosti, kterými jsme prošli, tak zjistíme, že všechny zkušenosti už máme. My jsme prožili v podstatě každou situaci desetkrát, možná stokrát jsme si ji zopakovali a ne, to, že dneska se ty situace pořád opakují, že prožíváme stále dokola, a, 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 tak není o tom, že by to byla karma, ale že ještě pořád, jako z mého pohledu, třeba ne, nepoužijeme ten, ten zdravý selský rozum, nedosáhneme toho správného řešení. Pořád jakoby, ten výsledek ke kterému dospějeme, je chybný. Je, je, někde prostě problém, vytvoříme další problém. Místo toho, aby jsme nějakou situaci vytvořili, tak vytvoříme ještě větší nebo jiný problém. A v tom případě uh, jakoby, uh, se to stále opakuje. Jo? Ve chvíli, kdy třeba uděláme správný rozhodnutí, tak už ta situace pro nás přestane být jakoby problematická. Prostě už víme, jak se správně rozhodnout a jo, je to jednodušší. Takže to není už karma, to už je prostě skutečně jako jenom takový to učení se se správně rozhodnout. Zvol udělat tu správnou volbu v určitý okamžik, jo. ale tam já bych tam něco, nějakou karmu už v tom příliš nehledal, jo. protože navíc ještě odeznívá, že jo, už jakoby pomalučku jde do, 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 do kelu. <laughs> <laughs> mm -hmm. No No, pokud se podíváš, jak, jak, ten život běží, jak je na ty události, jak, jak se množí, jak to, tak je logický, že ta karma představovala určitý program. Jo? jako něco, co bylo do toho života vloženo a bylo to nevyhnutelné. Člověk se tomu těžko mohl vyhnout. Jo? A dneska, v téhle době, tak je potřeba, aby každý se ukázal, čím je. Což znamená, aby to jeho svobodnutí bylo, rozhodnutí bylo co nejsvobodnější. No a tím pádem ta karma už nemá tak, jakoby, takový vliv. No. Mm -hmm. Super. Já tady ještě upravuju, aby, protože já, já, úplně vidím, jak tady bude miliony otázek a všeho, takže určitě nejsem proti, protiklně se ptejte, ale nikdo vám neodpoví, protože to dnešní vysílání je přetočené a my jsme právě na dovolené. E Tady je otázka, jestli, já to tady vždycky vidím a pak to vždycky ztratím a už se, jo. Má každý předurčeného partnera, nebo je to všechno jen náhoda? Uh, v jistém smyslu bychom, bychom by mohli říct, že ne, že má předurčeného partnera, ale má okruh bytostí, ve kterých se vyskytuje. Jo, rodí se do konkrétního prostředí, což znamená, je tady, když se nebo když ty moji rodiče, kde se mám narodit, budou žít v Plzni, tak je velký předpoklad, že strávím dětství v Plzni, že jo? A tím pádem si budu vybírat z toho okruhu těch, těch partnerů, kteří se vyskytují právě na tom území, kde, kde se vyskytuju já, že jo? A pak se tam ještě přičítá, že kam půjdu chodit do školy a tak dále a tak dále, protože to všechno nějak vymezuje ten náš životní prostor. Takže ono je de facto, jako se dá říct, že, že jsme jakoby navigováni k určitému k k vztahu. Jo? Že si najdeme nějaký zcela konkrétní vztah, uh, protože tam zase v tom okruhu kolem nás není až tolik jakoby potenciálních partnerů pro nás. Jo? Uh, jsou tam třeba dva nebo tři, tři partneři, z kterých si můžeme jakoby, zvolit, který jakoby, uh, pro který bude přijatelný s náma strávit život. Jo. To, že si někde e, měsíc chodíme s nějakou holkou, to nelze jako považovat za nějaký vztah. Jo. Takže e, pak teprve přijde takový ten pravej, s kterým si rozumíme, který jako tomu našemu životu vyhovuje. A těch v tom našem prostoru je vždycky omezený množství. Jo. Takže e, dá se říct, že když jsme se rozhodli, že budeme někde žít, takže je velký předpoklad, že se střetneme s konkrétním člověkem. Jo, který to, v tom našem životě se hraje nějakou důležitou roli. Ale no, můžeme se minout, jako logicky se můžeme minout. Není to jako nějak striktně vymezený, že jo, musíš, jo, že, jako v každém případě budeš mít tenhle ten a tenhle ten vztah. Proto ostatně se vlastně ty vztahy mohou rozpadat. Lidi můžou se, jakoby, nebo si během té doby můžou najít ještě někoho jiného, dalšího, kdo se jim zdá ještě, ještě přijatelnější. No, Měli bychom jakoby mluvit o zodpovědnosti o od všech těchto těch věcech, které k tomu vztahu patří. Jo. Aby vůbec ten vztah byl funkční, tak prostě záleží na každém, kdo se z toho vztahu účastní, jak na té ženě, tak na tom muži. Ale uh, lidi nemají ty vzory, nemají ty vzorce v sobě nahraný, prostě nám to chybí. A většinou v tom vztahu očekáváme věci, které ten vztah ani poskytnout nemůže. A jsme zklamaní, když to nefunguje tak, jak jsme si mysleli, nebo tak, jak jsme si představovali, protože naše představy třeba byly sesní. Ale to je, to prostě je vlastně druhotná otázka, to je spíš na uh, ten, tu povahu té společnosti, v který žijeme, než na, na ty vztahy samotný. Ale jo, uh, dá se předpokládat, nebo v jistém smyslu se předpokládá, že s někým budeme mít vztah při tom, když vstupujeme do tohohle světa. Jo, můžou to být třeba dva nebo tři lidi, ale předpokládá se, že jeden z nich to bude. No. Uh -huh. Uh -huh. L Lze mentálně řídit frekvenci osobních amplitud energie? no. no to děláme stále. Uh, jak jsme naladěni, jaký máme pocity, uh, čemu se věnujeme, když se věnujeme zrovna meditaci a takovýhle věcem žijeme, takže Samozřejmě, že ten tok té energie řídíme. Dokonce řídíme to, jestli ji vydáváme nebo jestli tu energii přijímáme. A všechno se to řídí vědomým. uvědomováním si to, jak ty procesy probíhají. Řídí se to těma aktivitama, kterým jakoby, jo. třeba Ondra, když bude někde sedět a bude meditovat, tak je náladěj na příjem. Bude přijímat energie, když k němu chodí klienti, tak tu energii vydává. Jo, tak většinou je hodně zničený, pak se mu nechce vysílat, ale je to výdej energie, takže když nebude chtít tu energii vydávat, tak řekne, že ty klienty nebude přijímat. Že? Takže řídí si to myšlením, řídí si to mentálně, to je ne, Nedá se jakoby, <laughs> to řídit asi jinak, než mentálně. Hm. Mm -hmm. Tady byla reakce na to vysílání, kde kdy jsi říkal o tom vlivu těch drog, že to vlastně nedoporučuješ, tak tady je právě. A co když člověk vidí to, co právě vysloví, vše znám, známé reality zmizí a plně se zhmotní to, co jsme vyslovili, vše bez všech podpůrných prostředků nebo drog s absolutně čistou myslí, ale při zvýšených vibrací, zmizí úplně vše, včetně vašeho těla. Vidíte pouze jako pozorovatel plně hmotně to, co vyslovíte. Děkuji za odpověď. O tom už se mluvilo dávno, to už najdeme v Egyptě a, a ještě možná dávno, ještě předtím, že slovo je vlastně věc. Je to skutečnost, je to uskutečněný jakýsi, jaký, jakási okolnost, která se uskutečnila. Že? Proto, proto se neustále říká, abyste si dali na slova pozor, abyste. Si dali pozor, co říkáte, co vyslovujete. Protože tím vytváříte uh, ony mentální vzorce nebo agregory, které se vlastně potom projevují v té realitě okolo nás. Uh, dostáváme se do skutečně nějakého světa, které je jemnohmotního světa, kde uh, to slovo skutečně má materiální podobu. Jo, není to až tak, by něco, nějaký, jenom jako vibrace nebo jenom jenom zvuk, ale má nějakou fyzickou podstatu, kterou mu vtiskneme tím, jak ho vyslovíme, jakou intenzitou ho vyslovíme, v jakém rozpoložení ho vyslovíme a tak dále. Takže to všechno se potom promítne do charakteru toho agregora nebo té to, skutečnosti, kterou jsme vytvořili a, a stejně jako třeba já nevím, když uhodí blesk, tak tam uh, uh, zůstane vytvořena jakási stopa, energetická stopa, která určitou, po určitou dobu uh, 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 v sobě nese jakoby následky toho blesku. Jo? což znamená, je to zahřátý vzduch, je tam obsažena nějaká statická energie a tak dále a tak dále v tom prostoru, tak to samý potom dělá to slovo, že uh, dává do toho, vkládá do toho, do toho, prostoru, vkládá určitý, určitý určitou energii, určitý proces, určitý děj. Jo, takže na to si musí, měl by si dávat každý člověk pozor a uvědomit si, že i když ho nikdo neslyší a i když uh, uh, si to dermolí někde pod fousy, takže že skutečně to slovo má velkou hloubku. Ono totiž uh, není až tak důležité ani to slovo vyslovit, protože ta energie už se promítá tím, že o tom přemýšlíme. Že? Takže tak daleko, aby jsme dokázali natolik kontrolovat tu mysl, nejsme. Já jsem právě prošel tím, tím nebo co to bylo, kdy si vlastně ta mysl rozběhla úplně někam do, do kelu. A v podstatě jsem zažil to, co se děje, když tu mysl neumíš ovládat, nemůžeš ovládat. Jo, když si vlastně ta mysl začne dělat cokoliv chce, začne vytvářet obrazy, začne vytvářet zvuky, hlasy a, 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 a takovéhle věci. A ty to neumíš zastavit, že najednou prostě si uvědomíš, že tě jebe, že, tě, že, jsi se zbláznil a že nevíš, co s tím máš dělat, tak tam si jako užiješ, ty, jo? tam musíš prostě vynaložit opravdu hodně velkou energii na to, aby to člověk by překonal, aby to zrušil, aby, aby, se dostal zpátky k tomu, k té sebekontrole, k té vnitřní kontrole. Asi, asi, asi podle mého názoru jsem tím projít musel, zažít jsem to musel, a protože nějakým způsobem jsem měl vědět, o co jde. Ale není to příjemné, je to skutečně, skutečně neštěstí. <laughs> takže mm, ta mysl má obrovskou moc, no, ty, ty, ty skutečnosti. A e, dobrý je vědět, že, že skutečně tím, jak přemýšlíme a jak žijeme, takže si vytváříme mentální programy v sobě. Jo. A vždycky si pamatovat, že bych nad něma měl mít kontrolu, jo, protože v určitý okamžik jakoby se může začít ten program, který vytváříme v té hlavě, chovat jako virus, jo, že nad ním ztratíme kontrolu, že ho neumíme ovládnout a on začne prostě dělat strašnou ne, strašnou neplechu, strašný nepořádek, ale můžeme si za to sami, není to tím, že by nám jakoby něco něco do té hlavy někdo strčil, ale že jsme si to tam vytvořili. Jo, proto je tolik... Lidi v blázenci, protože si tu skutečnost neuvědomujeme. Nevíme o tom, že, že se může něco takového stát. Mm -hmm. Skvělé. Tak další otázka. Mohl by se pan Jaromír vyjádřit, vyjádřit k informaci o vytělesňování se? Děkuji. Já nevím co to je vytělesňování se. Co to je vytělesnice? Uh, jako uh, opouštět tělo? Nebo... No, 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 něco takového. Nebo jako celkově, když třeba lidé během, během života jsou vytělesnění, že nejsou uh, jako pevně připoutaný k zemi a jsou takový rozevlátý. <laughs> uh, já nevím, třeba, jestli, jestli by bylo možné považovat za vytělesňování meditaci, nebo modlitbu, nebo takovýhle věci. Já si to neumím dost dobře. Uh, to vždycky někdo něco vymyslí nějaký pojem, nějakou, nějaký to a teď odpovídej na to, co tím, jo. Já si myslím, že to vytělesňování, že to je jakoby divná věc z toho důvodu, že my jsme v podstatě netělesní, že jo, protože my jsme v tělení nějaký fyzický schránce, ale můžeme se od ní oddělit, můžeme, jako když zemřeme, tak se od ní oddělujeme a odcházíme pryč, že jo? což znamená, uh, my jsme se nikdy nestělesnili. Jo, my nejsme tímhle tělem, vždycky k něm budeme jenom jako na náštěvě. Jako jo? je to pro nás vozítko, který využíváme k tomu, aby jsme nabrali nějakou zkušenost, ale my v něm nejsme jakoby uh, fyzicky až tak v tělení, jak si, jak si představujeme, jo? Že, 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 my jsme tímhle tím tělem, my tím tělem nejsme. Jo? A v určité míře samozřejmě potom můžou probíhat různé zkušenosti, kdy se oddělujeme od toho, svět, od toho těla, ať už to je třeba ve snech, při lucidním snění, v meditacích. Někdo to má při požívání drog, někdo to má při jiných, jiných zkušenostech, ale tam se ukazuje, že to spojení mezi tělem a mezi, mezi tím. Ne tím, kdo my jsme, tím duchem, nebo tou duší, nebo tím duchem, který se vtělil do toho těla, že není žádná, žádná nic pevného, že se skutečně od toho těla můžeme oddělovat a můžeme cestovat. Jo? Ale jak, jakým způsobem tý, můžeme si to zvědomit, že to cestování, nebo že, že, jsme ta netělesná bytost, ale nevím, co to je vytělesňování se. <laughs> nevím. Jo? vytělesníte se, když zemřete, to se vytělesníte dokonal. <laughs> ze zbytku. Aha. Jo, nevím, jako to bych musel nejdřív jakoby pochopit, co je tím pojmem myšleno, jako jo. Co tím, kdo myslí tím vytělesněním se. Přesně, ne, já nechápu, jak by se člověk měl vytělesňovat. Tak třeba odhmotňování? No, to je pořád ta sama odpověď. My nejsme hmotná bytost. My jsme vtěleni do něčeho, co je fyzický, Jo. Takže my nemáme žádný důvod, nebo není žádný důvod odhmotňovat tělo, v kterým jsme. Protože to tady stejně zůstane, my si ho nikam neodneseme. To tělo je hmotný a skončí v zemi, anebo někde spalovně, to je už je jedno. Poslouží jako hnojivo potom, až odejdeme, ale nejsme fyzický. My jsme nefyzická fyzická bytost. Jo. Takže jestli... jestli se odhmotníme, neodhmotníme, to je, to je v podstatě otázka, kam tu pozornost přenášíme, nebo to, to, naše vědomí, na kterou stranu ho přenášíme, jestli do té fyzické sféry, ve které existujeme skrze to naše tělo, to naše tělo, nebo do té duchovní sféry, kde existujeme jako, ne, jakoby, jako vyšší entita. Že Když se díváme do té vyšší sféry, tak jsme netělesní. Když se díváme do té nižší, tak jsme fyzický. Jsme, jsme jako, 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 jako kompletní bytost, že složená z té a fyzické schránky. Takže já nevím, tak tohle je takový pro ně trošku nepochopitelný, kam by nějaký vytělesňování, odtělesňování mělo být. Jako jo. Pokud chceme zemřít, tak o nic nemusíme usilovat, to přijde samo. Dobře. Jak fungují čakry, co je ovlivňuje a co je nejvíc blokuje během života? No, my chápeme, nebo většina lidí chápe čakry jako takové pásy energie v našem těle. Jsou to skutečně energetická centra, ale každý to energetický centrum tak je nebo ovlivněný tím, jak, jak, žijeme, jak se chováme, jaký máme vlastnosti, jaký v sobě neseme schopnosti a jak naší existenci s naší existencí, s tím, vším, co máme v sobě, jak pracujeme. Podle toho buď to, jakoby se pracují ty všechny energetické centra v souladu, což znamená, navzájem se doplňují, a nebo uh, mezi nimi začne probíhat rozkol. Když máme například uh, v nesouladu mentální a uh, srdeční sféru, tak uh, proti sobě jdou a ono se to projeví tím, že se začne měnit barva a ty aury, začnou se tam objevovat různý uh, takové fleky a tmavé plochy a tak dále a tak dále v tom energetickém poli. Protože v tu chvíli vnitř, svádíme vnitřní jakoby souboj uh, uvnitř, sami sebe. Jo. A je to vlastně jakoby souboj mezi, mezi, v, v, v rámci té mentální a, a v rámci té uh, emoční sféry, kdy vlastně ja, jakoby ten mozek s tím, s tím srdcem jdou proti sobě, že, si, že, že nejsou v vzájemné schodě, že takže a potom se to může projevit nejrůznějšíma nemocema a tak dále. Může, může dojít k tomu, že dokonce ten systém totálně skolabuje. A, a proto je tak důležitý právě, ono se tomu e, e, říkalo různě, rozjímání e, jo, a tak dále, e, uvádět tu, tu emoční a tu, tu mentální sféru do souladu, což znamená nemyslet si, že se toho mentální, té mentální sféry zbavím tím, že uh, budu všude vykládat, že mysl překáží mi a tak dále, ale že měl bych naopak hledat cestu souladu, jak je, jak je sjednotit tyhle ty věci. Ale tam samozřejmě nejde jenom mysl srdce, tam je sexuální sféra, tam je bytostná sféra a tak dále, tam jsou různý ty sféry těch čaker. Až po tu nejvyšší, že jo, po, tu, po tu duchovní sféru. Takže pozvolná je uvádět do souladu, tak aby mezi nima nevznikal konflikt. A ten konflikt to je konflikt, který většinou najdeme i ve svém myšlení. A nebo když se zaměříme na některé skutečnosti, že objevíme v sami v sobě rozpor, že si odporujeme v některých skutečnostech jako jo, mezi sebou, že nejsou úplně v souladu. Jo. Že něco jiného očekáváme a něco jiného děláme. Jo. Spousta lidí se chová jako dobytek, ale očekává, že je budou všichni milovat. Jo. Takže takhle to nefunguje. A protože to je v nesouladu, tak se to někde v tom našem energetickém systému projeví. Objeví se to, že? protože můžeme očekávat jenom to, co sami vydáváme, to, co z nás samotných vyzařuje. Jinak jsou tady specialisti, kteří se čakrama zabývají, kteří na, na to jsou skutečně profíci, protože to se vztahuje k nějakému tomu uh, indickému a tak dále učení. Není to až tak naše, naše, naše evropské, naše západní učení. My jsme se k těm čakrám dostali tak trošku zprostředkovaně, ale asi takhle bych ví, jako je to zjednodušená odpověď. Jo. Ale já, jestliže se chci... No, jakoby věnovat těm čakram, tak se věnuju tomu souladu. Jo. Hledám ten soulad, ten, ten vnitřní harmonický proces, kdy vlastně vyladňuju ty, ty jednotlivé sféry tak, aby spolupracovali, aby nešli proti sobě, aby si neodporovali. Jo. Proto se tam proto, potom promítá různý takový ty další úrovně zkušeností, vegetariánství a tak dále, kdy vlastně jakoby člověk narazí na to, že a mu třeba vadí určitý druh potravy, uh, Jo, a, nebo a, že mu vadí určitá společnost, že mu vadí televize, nebo že mu vadí já, něco jiného. Kdy vlastně už se jakoby, ty ty rozpory začnou přímo ozývat. Když na sobě pracujeme, tak časem se někde ten rozpor projeví a, a my se začneme jakoby, posouvat k tomu souladu. Be tady velmi zajímavé otázky. má smysl vracet se k minulým inkarnacím nebo se věnovat výhradně přítomnosti? A my tu minulý inkarnace se vždycky neseme sebou, protože výsledkem těch minulých inkarnací jsme my. Jo. Takže když se věnujeme sami sobě v tomhle životě, plně se věnujeme, tak vidíme všechno, čím jsme prošli. Protože to je ten výsledek, to je to finále. My jsme neustále ten vrchol, k němuž jsme dospěli, který zohledňuje všechny bývalé minulé události, minulý životy. Jo? Můžeme to najít v té současnosti, v té přítomnosti, můžeme to najít sami v sobě, můžeme to najít v tom, jak se chováme, co cítíme a tak dále, tak v těchto těch skutečnostech to můžeme najít, až jak daleko jsme se v těch minulých životech dostali, protože uh, ty energie, to je něco, co jsme vytvořili a to je ta odezva na ty minulé zkušenosti. Že? A proto třeba lidi trpí různýma fóbiema, protože třeba uhořeli a ještě v nich doznívá pořád ta fobie, nebo ten prožitek toho, ještě pořád si nesou v sobě tu energii toho, ty, ty, toho. ale ono to přímo říká, že ten, ta věc, která se v minulosti stala, přišla do přítomnosti, což znamená, my ji najdeme v sobě. Jo. Aniž bychom se někam vydávali do nějakých minulých životů, tak víme, nebo můžeme si jakoby uvědomit, že v sobě neseme nějaký strach nebo pocit špatný. Jo? A můžeme s ním pracovat, nemusíme se vydávat, protože i když se tam vydáme a i když zjistíme, že jsme tím prožitkem prošli, tak to není řešení. To řešení je, až když se zbavíme toho pocitu. A k tomu nemusíme vědět, odkud přišel. K tomu nám stačí vědět, že ho máme a že ho musíme vyřešit. Jo? Asi tak, jako zjednodušeně, protože ta minulost je sice jako možná zajímavá z nějakého pohledu uh, toho, jestli jsme, jakýma, jakýma životama a všema možnýma jsme prošli, ale určitě ne z pohledu toho, že bychom nevěděli, kdo jsme, že bychom tam zjistili, kdo jsme. Tam zjistíme, kým jsme byli. Jo, tím, kdo jsme, jsme teď. To je ta naše přítomnost tady v tom bodě, v tomhle okamžiku a to všechno, to je naše minulost. A velmi často se tam setkáme s tím, že když bychom šli opravdu k těm hodně dávným životům, že nám tam spousta ještě zkušeností chyběla a že jsme se dopouštěli třeba zločinů a já nevím, jakovýchhle věcí, že ještě jsme nenaměli dostatečnou zkušenost a spíš by nám to ublížilo v tomhletom životě, jo. Že bychom najednou se začali cítit jako by provinile, že bychom cítili něco, něco, že jsme udělali špatně v těch minulých životech a že bychom najednou na sebe začali tahat energie, který už do toho života nepatří, protože už to máme zpracované, už to máme vyřešený. Takže no, já nejsem proti tomu, aby se lidi dívali do mě, to jako no, určitě neřeším, to jestli se dívají do těch minulých životů nebo jestli se rozhodnou dívat do minulých životů, ale opatrně opatrně k tomu, co tam uvidím a s čím se setkám, protože, jak říkám, spousty zkušeností už jsme si zpracovali, vyřešili, přestože jsme se v minulosti něčeho dopustili a je zbytečný se dít, si to tahat sem do, tuty, do tutoho života. Jo. Ono vůbec, když se zaměříš na to, na ty procesy nebo na, ty, na tu zkušenost, kterou lidi v tomhle tom, v tom vedení do těch minulých životů jako získávají, tak je zajímavý, že 90% jim ukazuje, že jsou obět něčeho. Ne, že oni něco způsobili, ale že jsou obět něčeho. Což je zvláštní. Tak, to je všechno. Mm -hmm. Tak, super. Uh, názor na Šumanovu rezonanci. <laughs> to je to měření té frekvence země. Já, nevím, já to vím, Ala to neustále postuje. Tak určitě, jako, já nevím přesně, co to měří, jako jo, ta šumanová rezonance. Nevím, vím, že tam prostě nějaký, nějaký částice, se, jako, nebo domělý částice, že to měří, nebo něco takového. A množství těch částic a to jako samozřejmě možný je, jo. Nebo nejsem jakoby odmítač těchto těch věcí, protože věcí, které nevidíme okolo nás, je nepředstavitelný kvanta. To jsou neskutečné množství věcí, které vůbec nemáme tušení, že v tom vesmíru existují. A všechno to, co dělá naše společnost, protože neříkejme jedinec, ale to, co jako společnost vytváříme, to, co se odehrává v tom univerzu, tak se samozřejmě na určité frekvenční úrovni někde projeví. Takže jestli se někdo třeba objevil způsob, jak to změřit a jak jak zjistit uh, nějaký, nějaký, nějaký vibrace nebo kmity, kterým který někde dochází na nějaké úrovni při nějakých událostech, tak proč ne? Jako já, já to nevyvracím. Jenko, jo? Jako, jo. Jako... není důvod, aby, aby člověk jako, úplně všem, vše, všechno zavrhoval. Že? Možná, kdybych se tomu začal věnovat, tak kdybych šel do hloubky, takže třeba počasí řeknu, že mi to nekon, třeba, že s tím nesouhlasím, ale já se tomu nevěnuju. Jo. A, a většinou to prostě beru tak, že, že to, když to vidím, tak, to, by, tak si uvědomím, že, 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 tam třeba, já nevím, a, něco odpovídá. Jo? Že třeba něco prožívám a je vidět tam na tom grafu, že, že se něco, něco dělo nebo tak. Jo? Třeba mám depresi nebo něco podobného. Ale nevě, ne, nestuduju to, nevěnuju se tomu. To. Hodně, hodně, to je totiž problém tohle, to je z mého pohledu, že lidi se hodně teď soustředí na event, na nějaký event a, a, hledají v těchto těch všech jaký, jakoby předpověď, že se něco děje, že, že jakoby něco je upozorňuje už předem na to, že k něčemu v prský době dojde. A, to je to, co stále opakujeme, aby na to lidi prostě nedali, aby se tomu nevěnovali, aby se věnovali normálnímu životu, protože žádný event není jistý. Jo, žádná žádná událost není nikde jistá. Jo. Já bych mohl mluvit o tom, co se stane, když, když pouštíte tenhle svět, protože tam nahoře většina lidí si myslí, že nebo doufá, že když zemřeme a když staneme před nějakou tu spravedlností, takže že, jde ospravedlnit některé skutky, kterých jsme se v tom životě dopustili. Jo, že to nejde. To skutečně nejde. Nic neospravedlníte. Nevymluvíte se. Je to má dát, je prostě má dát ti dal, což znamená ta spravedlnost říká, měl si udělat tohle, udělal jsi to, neudělal, tak máš peška. Jo? A více se vám o nikdo nebaví, jako jo, že byste tam narazili na nějakého boha, s kterým si tam budete povídat o tom, že se vám ten život příliš nepovedl. Tak to v žádném případě. Jo. A právě v tom je ta krutostí spravedlnosti, jo. že je nesmlouvavá, proto má tu pásku přes oči, aby, aby neviděla to, co ty vaše důvody, který, kterými to chcete zdůvodnit, ona vás nevidí. Jí zajímá jenom vaše odpověď, ano, ne. Jo. A k tomu drží v ruce ty váhy. Má jenom dvě možnosti, ona nemá žádný, žádný nějaký, jak by mohla s váma smlouvat, jo. A má dvě možnosti ano, ne a otázku. A nic víc jí nezajímá. A to je právě na tom takový to, to až děsivý, že když vlastně tady, jakoby tím rozumem si zdůvodňujeme, proč se nějakým způsobem chováme, proč například někdo krade a zdůvodní si to, že a se mu v životě špatně vede a že jinými prostředkami aby si k tomu nemo, nemohl, jakoby, by si to nemohl dopřát, ten způsob života, jakým žije, tak uh, ta, uh, by ta spravedlnost, před kterou se ocitne, tak uh, se ho zeptá, kradl si nebo ne. Na nic jiného. Nic víc jí nezajímá. Jo, a to, že on to bude chtít někomu zdůvodnit, to, to tam není. Tam prostě si na nic takového hrát nemůžete. Takže uh, vždycky uh, si uvědomit, že uh, to ta spravedlnost nebo to právo, které uh, chrání tu vyšší sféru, aby, byla, aby, aby, ne, aby se nezamořila nějakým odpadem, aby zůstala čistá, takže je v určitých ohledech velmi krutý nebo velmi nelítostný. Jo. Je to skutečně, jak říkám, pořád má dát ti dál, což znamená, máš to, tak jsi v pohodě, nemáš to, máš v smůlu. Jo. Oni potom, ty, některý, ty duchovní lidi, to dovedli do extrému, jo, že dospěli k asketismu a ke všem šílenostem a různě se týrali nebo týrají během toho života. To vidíme třeba v Indii, co tam provádějí za šílenosti, že jak se propichují, mučí se, rozsekují že, a takové věci, což je nesmysl samozřejmě. Ale je to skutečně přísný tam nahoře, je to tvrdý, tvrdý. Jo. Když vstupujeme do té naší sféry, což znamená, to je nějaký ten, ten, ten život mezi životy, jo, ale jak říká, myslím, Moody to nazýval Bardo, nebo tak tam skutečně nějaký smlouvání existuje. Jo? Ale to neopouštíme naší sféru. To nepřecházíme do vyšší sféry. Jo? To pořád jsme v, naší, v rámci naší dimenze. Ale ve chvíli, kdyby jsme přecházeli do vyšší dimenze, tak tam, tam je to tvrdý, tam je to hodně přísný. Jo? ten filtr je prostě neúprosný a spousta bytostí přes něj neprojde, prostě nechytnou se. Jo. Takže eh, přemýšlet o těchto těch věcech, protože eh, je velmi jednoduchý si něco nebo eh, najít vše možné výmluvy. Jo. já velmi snadno si řeknu, dobře, ale v tyhle společnosti, kde se všichni chovají jako dobytek, se přece musím taky chovat jako dobytek. Ano, ale přesně tam skončím, tam, kde skončí všichni ty ostatní. Jo. Když tam nechci jít, tak se musím chovat jinak. Jo, takže uh, k těm všem jakoby, duchovním nebo k těm otázkám je dobrý vždycky se zamyslet nad těma skutečnostmi, které nás čekají v určité budoucnosti a, a vidět nebo uvědomit si, že uh, dřív než, když přecházím z té jedné sféry, tak dřív než se dostanu k tomu Bohu, tak procházím tou bránou spravedlnosti. Jo. To je to, co říkal ten Ježíš, že procházíme tou těsnou branou. A náboženství to někde taky šlohlo a říkalo, že to je ta brána, kterou střeží svatý Petr. než projdeme tou bránou té nebeské sféry, takže že, že, on nás tam jakoby prověřuje, ale to je to právě ta brána té spravedlnosti a krstu, když neprojdeme, tak, tak jsme promrhali celou svoji životní, nebo pouť tady na té planetě. No. Takže je to smůla. Mm -hmm. Dobře, dobře. Co si Jaromír myslí o uctívání slovanských bohů a bohů obecně? Je to odpoutání od práce na sobě? Já jsem o tom dneska dokonce psal. Napsal jsem to v nějaké odpovědi někomu, že je to, já v tom vidím jenom zlo, protože to je prostě od jednoho boha se prostě skočí na druhého boha, ale pořád je to uctívání. Jo. Včera to zaznělo, že už z části, že ti naši předkové například nepoužívali slovo moudrost, že používali jenom slovo víra a právo. A... a Moudrý byl ten, kdo se řídil vírou a právem. Jo? Vírou tedy v nějaký si přirozený řád, který v tom univerzu vládne a, a tak dále. A tím právem, který z toho přirozeného řádu pramení. Takže to bylo moudrost. Ne to, jestli někdo vystudoval dvě vysoké školy a podobné věci, to nikoho nezajímalo. To bylo každému to je tvoje věc, jestli si něco nastuduješ o, o tom světě kolem nás, ale ta moudrost se potom projevovala právě v těch, těch v tom, v tom životě samotném, ne? ne v tom, kolik toho vím a co jsem se všechno někde naučil, ale jak ten svůj život realizuju. Jo? Skutečně, to byla moudrost. No a já nevím, no, když přemýšlí člověk o těchto těch věcech, nebo když hledá ty odpovědi, tak já osobně vždycky, vždycky, vycházím z toho, z toho zdravého úsudku, nebo z logický, jako víš, jak to myslím, jo? Vlastně přemýšlím o, tě, o tom, o těch, o těch, samozřejmě mám ještě další zdroje, ale vždycky na začátku postupuji přes, tu, logi, jakoby přes, ten, přes ten pocit, jo? co mi to říká jako uvnitř. Jako jo? A člověk by měl žít v souladu s univerzem. To je můj pocit. Jo. A já vím, že je těžký jako v této tý sféře zjistit, co, co, od nás vlastně ten univerzum, nebo ten, ten vesmír, nebo ten Bůh, nebo to božství, co od nás žádá. Jo. Protože my žijeme v takové sféře, která je neurčitá, kde jako když se dopustíš nějakého zla, tak ku podivu žádný trest nenásleduje. Jo. Ale je to tím, že my nepřecházíme z jedné sféry do druhé. My se nikam neposouváme, my pořád existujeme v, a tý, v rámci té jedné a té samé sféry a tady jsou nastaveny nějaké pravidla, které se netýkají jenom lidí, ale které se týkají celé té tý sféry. Což znamená, existují tady vy, tygři, vlci, stromy, kitky a všechny ty zákonitosti musí být obecně platné. Nemůžou být platné něco pro člověka a něco pro, pro, pro ostatní. Nebo pro, ten, pro, tu, pro, pro ty další úrovně, které tady existují. Což znamená, ten zákon, který mu my podloháme, není duchovní, ale je ten přírodní. Jo? Týká se tedy celkového toho života na této planetě, nejenom nás lidí. Jo? A proto nabývá spousta lidí pocitu, že si tady můžou dělat, co chtějí. Jo? Že nejsou omezený žádným duchovním zákonem, který je, jak říkám, velmi přísný. Jo? A aby to, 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 svoje chování jakoby před těma lidma, kteří duchovní chtějí být, anebo kteří chtějí, aby vládlo tady v té zemi právo a tak dále, tak to ospravedlňují hledáním Bohu nějakých, nějakých, jakoby uh, entit, který třeba, uh, uh, který, ke kterým se modlí a který ospravedlňují jejich postoj vůči okolnímu světu. Že jo? Takže tu máme různé náboženství, a které nám vnucují, jak se máme chovat k ženám, jak se máme chovat že jo, ve společnosti a, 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 tak dále. A každý asi, asi kdo, kdo, má zdravý rozum, tak je naprosto jasný, že to je cestný, že to jsou nesmysly, že to jsou neskuteční neskutečný bludy. Jo, že to prostě nemá se skutečným duchovním zákonem absolutně nic společného. A to je ten důvod, proč lidi od toho práva, který je přirozený, od toho působení, od toho života, se snaží od, utéct k tomu Bohu, který ospravedlní to, že se chovají jako debilové. Jo. Když budu žít v souladu s nějakým, se svědomím, s, s pravdou, se spravedlností a se všema těma, těma víš, jak to myslím, jako, že budu říkat pravdu, že budu snažit se být spravedlivý, že budu se snažit být, odpouštět lidem a tak dále, tak jsem v souladu s tím nejvyšším duchovním zákonem a nemusím k tomu používat žádného boha, protože jsem s ním v souladu. On, on prostě takhle ty pravidla nastavil, ty duchovní, a já jsem s ním v souladu a já se k němu nemusím modlit, ale musím žít v tom souladu. Jo. A, a nemusím ho personifikovat, jo. protože stejně ten jeho zákon, který on vytvořil, tak je mezi, mezi mnou a ním. A já dřív, než naplním ty, te, ten, ten princip, který on určil, tak se k němu vůbec nedostanu. Nemám, nemám šanci se s ním bavit o něčem, jo. protože jestliže jsem vykolejený nebo jestli jsem ve velkém rozporu s tímhletím zákonem, tak před něj ani předstoupit nemůžu. Nemůžu se k němu přiblížit. Nemůžu. Vstoupit do prostoru jeho plného vědomí, protože by mě to zabilo, zničilo by mě to, rozložilo by mě to na otomy. Takže já nejdřív musím být schopen vůbec se s ním setkat. Že? Takže nejdřív musím skutečně v sobě uskutečnit nějaké hodnoty. Tam patří mimo jiné i ty čakry a všechno toto, což znamená uvádět se do souladu, že? hledat tu vnitřní harmonii. Tak aby jsme se mohli chovat v souladu se svým svědomím. To znamená tím nejvyšším svědomím. Samozřejmě. Pokud žádný nemáme, tak se nemá, nemáme v souladu s čím chovat. Ale pokud skutečně máme svědomí, tak se chovat v souladu s tím svědomím. Takže já nejsem ve žádných bohů. jako jo. Pokud potřebuju nějakou entitu a sám pro sebe si vytvořím představu nějaký entity tam nahoře, a, protože tam skutečně někdo takový existuje, že jo, nějaký tvůrce, stvořitel a jich tam celá řada. Ale pokud to prostě k tomu životu potřebuju, tak to, samozřejmě to neodmítám. Neříkám, že nic takového tam nahoře není, že tam žádná bytost neexistuje. Ale pokud si to nevytvořím, pokud žiju, beru jenom to, že existuje něco, co, co, bylo definováno různými způsoby, že jo. Ježíš to třeba říkal, nedělejte jiným, že jo, to, co nechcete, aby se dělo vám a tak dále a tak dále. Což znamená ten uh, přirozený zákon oko za, za oko, zub za zub. Což znamená, jestliže nechci někdo, aby mě vypíchnul oko, tak nepůjdu a nebudu vypíchávat oči ostatním Takže tyhle věci jsou natolik logický a natolik přirozený, že je pochopí snad opravdu i, i ten největší mentální, ten největší retardovanec. Takže, takže já z mého pohledu jako neexistuje způsob, jak tomu neporozumět, jo jestliže nechci, aby, aby skončil že jo, s tím, že mi někdo může useknout ruku, tak vím, že, že, nic takový, že to je nepřípustné někomu usekávat ruce. Jo. Tak a, a tím pádem jsem v souladu i s tím duchovním, s tím božským zákonem. Jo. A do, dojdu k tomu jednoduchou logickou cestou, nemusím hledat žádný, žádné knihy, žádný složitý vysvětlování. Prostě mi na to skutečně stačí si uvědomit, jo, že žít v souladu s tím svým svědomím a uvědomovat si jednoduchý fakta. Že jestliže kradu, tak musím být smířený s tím, že mě někdo krade. Jestliže vraždím, musím být smířený s tím, že mě někdo zabije. A jestliže chci jinou společnost, tak to musíme všichni přestat dělat. To je jednoduché. Jo, jo. Super. Tak, budeme mít skoro hodinu za sebou. nechceš si na chvilku odskočit? Jo, Budu kouřit. Tak super. Můžu napít a kouřit a tak. Tak, tak, tak. Uh, já teda tady ještě uh, řeknu, protože hm, toto vysílání je tedy nejspíš 13. června, což je za dva měsíce a něco, ale do té doby se to určitě uh, uchytilo, ale stejně ještě připomenu, že by bylo fajn, uh, kdyby se tedy nastavili trvalé příkazy k úhradě, abyste třeba mohli posílat pravidelné příspěvky příznakům transformace, aby jsme měli zajištěný provoz a aby třeba ty platby chodily pravidelně, nějakou malinkou částku, která vůbec nezatíží váš, váš měsíční výdaje, váš život. Takže určitě bychom byli moc rádi, kdybyste si nastavili trvalý příkaz. A zároveň tedy dejte like k tomuto vysílání aby až se vrátíme z dovolené, aby jsme viděli, kolik je tady lajků. Jinak teda, kdykoliv uvidíte toto, to jsme na dovolené, tak to znamená, že to je předtočené vysílání, čili můžete klidně psát do chatu, ale my tedy nejspíš budeme někde na dovolené, takže si na ten chat asi ani dívat nebudeme, i když znáte to jsme někde na dovolené a stejně, stejně nás pořád zajímají mají příznaky a stejně pořád pracujeme, aspoň z části, ale budeme mít mnohem lepší psoviště pro to, aby jsme více odpočívali. Takže budeme přetáčet tyto pořady s Mírou Šmitem, s Jardou Greenwaldem, s, Jir, s Jirkou Lexou, s, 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 Krištofem Kouckým, pak budu mít nějaké svoje pořady, pak ABA bude i přetáčet jeden pořad s Jitkou Bartovou, který vychází právě na tu dovolenou, takže určitě uh, budete tekonz zvídat živé přenosy každý druhý den, takže bude to obden a mezi těmi dny budou uh, zveřejněné přednášky, takže mělo by být vysílání každý den, ale takovéto živé z, uh, živé neživé s hostem by mělo být tedy uh, obden, co obden. Takže skvělé skvěle. Uh, hmm. Jinak teda určitě se můžete potom těšit na, různy, ty, na různé ty záběry a různé pořady, které, na, které natočíme na cestě. Plánujeme sebou vzít mnoho techniky a natáčet opravdu všechno možné, co bude zajímavé, různá silová místa a tak dále. Takže ty videa budou určitě přibývat a budeme tedy rádi, za to, když se na ty, když se na ty pořady podíváte a bude se vám, budou se vám líbit. <laughs> tak je zpátky míra. No ještě ne. Ještě není, nevadí. E, ale je takový těžký mluvit vlastně e, teď, 7. dubna, a mluvit k lidem vlastně e, 13. června. Je to takový zvláštní, takže přesně nevím, co bych vám mohl říct. Ani vás nemůžu na nic pozvat, protože všechno, co máme teď připraveno za vysílání, už bude dávno odvysíláno. E, je to takový zvláštní. Ale zase na druhou stranu jsme nechtěli, abyste přišli o živá vysílání. Protože plánujeme takhle jezdit a natáčet celkem uh, tři týdny. Uh, takže by tady tři týdny bylo volno a to bychom určitě nechtěli, abyste jste se nějak třeba odvěkli na živá vysílání. Uh, proto je právě dobrý si to přetočit, abyste o to nepřišli. Tak už je míra zpátky. Ještě není, ještě není, nevadí, nic se neděje. Uh, Včera jsme měli to vysílání od těch vědomé mužství. Uh, určitě bych jsem v tom chtěl pokračovat, protože bylo spousta věcí, které bylo nevyřečeno. Navíc uh, Jardovi a, a Mírovi Šmitovi vypadl internet, i když Míra se potom přihlásili, Jarda už ne. Takže určitě bychom v tom chtěli pokračovat. No a samozřejmě, pokud byste někdy třeba vás napadlo, o čem byste chtěli pořád, nebo nějaký tip na hosta, nebo tip na, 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 na pořad, tak určitě můžete napsat buď na infozavináč příznaky transformace.cz, kde to čte Ava a já mám Ondřej zavináč příznaky transformace.cz, takže asi radši pište mě, protože Ava má spoustu práce, takže já na to mám asi víc i času. Uh, tak, Míra je zpátky? Jo, jo, jsem zpátky, jsme zpět. Jsme zpět, tak super. Uh, je tady, je tady, opravdu hodně, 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 otázek, takže určitě máme, máme o čem vysílat. Je člověk jedinou lidskou rasou se, se svobodnou vůlí nebo mají i jiné mimozemské rasy svobodnou vůli? No jistě, to je jo, vesmírně plný bytostí, které jsou vyšší než... Nebo ono to nejde říct vyšší. Je tady princip určitý. Jo, který to nás učilo to právě to prastarý učení těch Slovanů, že ten princip je neměný. Proto oni mě vlastně měli vypracovanou tu svastiku, která popisovala různé ty, ty síly, oheň, voda, země, vzduch a tak dále. ten princip, který my můžeme využívat pro svůj růst a z něj, když ho začneme rozkládat a když se budeme věnovat tomu poznávání tohoto, těchto těch principů, tak najednou zjistíme, že z nich pramení nějaké se zákonitosti. Oni, oni říkali, že těm zákon, ty zákonitosti, protože ten první svět se nazývá pravy, tak oni mu je nazývali právo. Jo? že to jsou ty zákonitosti, které vychází z toho, toho prvotního principu, z toho vyzáření toho, toho života dárného světla. A my, buď to jsme v souladu s těmi principy a budujeme na nich, anebo jsme s nimi v nesouladu. Jo. Ten první první nebo základní princip nám říká, že existují dvě dva takové, dva takové nebo takové, dva druhy konání. Jedno je konstruktivní a jedno je destruktivní nenávist je destruktivní, láska je konstruktivní a my se musíme držet těch konstruktivních principů, protože my ty na základě toho, jak se, čemu věříme, jak se chováme, my ty principy přenášíme do sebe. Jo? My jsme těmi principy, my je stělesníme, učiníme je jakoby fyzický v našem, v našem těle. A to způsobí buď to, že se vnitřně posouváme a rosteme, anebo se vnitřně rozkládáme, co znamená způsobíme si sebedestrukci. A ten základ, který, který si musíme uvědomit, je, že my jsme ty, který rozhodují. A ty bytosti, kterými považujeme za vyšší, tak jsou pouze v souladu s těma s těma, těma zákonitostmi, které v tom vesmíru existují, které fungují v tom vesmíru. Takže čím, čím my se více dostaneme do souladu s těma zákonama, které pramení, nebo s, těma, s tím právem, které pramení z toho počátku tak tím výše vystoupáme, nebo tím větší možnosti budeme mít. Na nich můžeme budovat, nebo na souladu s těma těma skutečnostmi, můžeme budovat svoje schopnosti, rozšiřovat svoje schopnosti. Ale musím postupovat tím konstruktivním principem. Nikdy ne tím destruktivním. Jo. Což znamená, nikdy nesmíme být paraziti, stavit na otrokářství, na, na, na okrádání, na těchto věcech, protože to, že... Uh, princip v sobě. A ten nás nikam neposune, ten nás zničí, tenhle ten princip. Takže vždycky hledejte ty pozitivní skutečnosti, ty pozitivní vzory. Někdy ne ty negativní, ty destruktivní. A co je konstruktivní a co není konstruktivní, si velmi, velmi snadno odvodíte. Proto spousta lidí v tom vidí dualitu, ale to není dualita. To je prostě rozdělení toho světa na konstruktivní a destruktivní nějakoby principy, jo? na ty rozkladní a na ty, který spojují, který tvoří. Takže vždycky se říčte těma, nebo to si snadno odvodíte, co je tím, tím tvořivým principem, co je tím destruktivním principem, který něco ničí. To, na to nepotřebujete žádný, žádný, žádný duchovno a nic podobného, ale s tím vystačí stačí selský rozum. Ne? Takže když budete v souladu s těma, s těma skutečnost má tak už nezáleží na tom, jak jste velcí. Jo, jestli ty má, máte kdo ví, jak rozsáhlé schopnosti, protože se nahoru posouváte tím, jak se chováte, je, je, jak jste uvnitř. Jo? Tak tím se posouváte do těch, jakoby do těch vyšších dimenzí nebo do těch dokonalejších dimenzí, nebo jak bych to nazval. Jo? Není to o té velikosti duchovní, ale o tom, nakolik my jsme v souladu s těma těma skutečnostmi. Jo? Všechno na, všim můžeme být obdarováni, ale musíme nejdřív obdarovat sami sebe tou čistotou, tím, tím, záměrem, tím uskutečňováním toho dobra. Když tohle dokážeme, tak se nám ty dveře dál odevřou. A setkáme se s bytostmi, které už to dokázali, které jsou, jakoby, nejsou vyšší než my, ale jsou v souladu s těma těma skutečnostma. A tím se jim samozřejmě odevřou daleko větší možnosti, protože ten vesmír jim jde naproti. Nebo ta realita jim jde naproti, ta skutečnost jim jde naproti. Oni oni nerozbíjejí, ale uh, naopak využívají. Jo. Takže to je to, to důležité, uh, co bychom měli vědět, že skutečně nemusíme usilovat o nějaký vědění, o nějaký poznání, nemusíme uh, studovat knihy, ale musíme to, co jsme, uh, dostat do, tý konstruktivní polu, polu, do, tý, do toho konstruktivního uh, módu. Aby jsme tvořili, což znamená skutečně stavět na té lásce, na té spravedlnosti, na té pravdomluvnosti a tak dále a tak dále. Nesnažit se parazitovat, nesnažit se využívat někoho, zneužívat někoho, ale naopak se snažit tvořit, dávat těm ostatním. Samozřejmě, ne za každou cenu. Vím, jak vypadá tenhle svět, ale nikdy ne, jít tou cestou té destrukce. Jo, takže ano, existují bytosti, jako bytosti, které jsou mnohem dál v tomhle v tomto procesu, v který, který, se odehrává v tom směru, který už jsou na, který už nabili, jo, tak obrovských schopností, že se nám o tom ani nezdá, který už vlastně tvoří reality kolem sebe, v kterých žijou další a další bytosti, úrovně bytosti, jako my i žijeme v realitě, která je ovládaná někým, koho považujeme za Boha, nebo ale není to jedna bytost, je to celá, celá řada bytostí na různých úrovních, jo? E, protože oni tvoří nějaký, nějakou skutečnost a e, přesně takhle to potom v tom vesmíru vypadá. Jo? Mm. Že když potom se posuneme dál, tak vždycky přijdeme do určitýho okruhu bytostí, který odpovídají tomu našemu posunu. Mm -hmm. No, byla tady ještě podobná otázka, jakoby teoreticky, pokud by lidé přestali umírat, jsou jiné planety, kde mohou žít. Vesmír se rozpíná a asi existují i jiné planety vhodné k životu, čistě teoreticky. No, existují i prakticky, ale jakoby můžete tam žít, ale ne v lidském těle, že? Jo? Protože a proto potřebujeme DNA, potřebujeme všechny tyto, protože to, to prostředí, ten svět kolem nás a my musíme spolu komunikovat, my musíme tomu světu rozumět, to tělo s ním musí být v souladu, dokonalém souladu, proto máme přizpůsobivost a všechny tyhle ty skutečnosti, které nás vlastně jakoby sladujou s tím světem, ve kterém žijeme, které jakoby určujou, co to tělo musí být schopný, musí být schopný a čeho by se dopouštět nemělo. A když vezmete to tělo a pokusíte se ho přenést do jiného prostředí, tak tím strašně utrpí, že jo? protože se dostane do totálního nesouladu s tím prostředím. Jo? Já to řeknu třeba, já nevím, někde budou, nebudou mít kyslík, budou tam mít nějaký jiný plyn, nějaký metan nebo něco, budou žít prostě v jiném prostředí, takže tam nemůžete vstoupit do toho prostředí, aniž byste se nezemřeli. Jo? To je samozřejmě extrém, ale a řekněme, že těch skutečností, které ovlivňují to, jestli tam skutečně žít můžeme nebo nemůžeme, je velká spousta. A nejenom jakoby, na fyzické úrovni, ale i na ty nefyzické, na ty duchovní úrovni. Jo, my jsme sladění s touhletou planetou. Měli bychom být sladění, bohužel, ne všichni, ale měli bychom být sladění s tímhletím světem na obou úrovních, jak na duchovní, tak na mentální, teda na fyzický. A e, jestliže bychom chtěli odejít odsud do jiného světa, do jiné reality, tak bychom museli mít jiné tělo. Když přicházeli ty bytosti z těch jiných světů sem na tuhle tu planetu, tak si upravovali si DNA, aby tu mohli žít, že brali určitý část z toho našeho lidského těla, určitý vzor a ten přenášeli na to svý vlastní tělo, protože tam už je to zase funguje úplně jinak, protože tam už skutečně to tělo je vozítko, tam už není jakoby podstatou té existence u v určitý sféře jo, těch bytostí vyšších. No, ale to, ne, to není jakoby... já, já bych řekl, že oni to tělo nepotřebují, oni ho berou prostě jakoby na sebe, aby uskutečnili určitý záměr, co se dělo na téhle planete planetě, ano? že nějaká vyšší bytost přišla, vzala na sebe tělo a něco uskutečnila v rámci té reality. Takže takhle, by to, takhle nějak to funguje, ale můžete existovat jakoby, jako entita na úrovni toho lidství, ale, v, jiným, v jiný, ale nemůžete existovat v různých prostředích s tímhle tělem, naším, s, tím fyzickým tělem, který máte na téhle tý planetě. Co znamená i na nějaké vzdálené planetě, někde v souhvězdí Labutě, tak můžete existovat jako člověk, ale budete mít jiný tělo. Jo, který bude adaptovaný na to prostředí, v kterém se budete vyskytovat. Nebude to to, to samé tělo, které máte tady na Zemi. A možná s tím souvisí i potom, že se budete i trošku jinak chovat, budete mít trošku jinou zkušenost, nabírat jinou zkušenost, takže nebudete zase až tak člověk jako tady na Zemi. Ale bude to lidská podstata, ta lidská podstata vám zůstane. Jo, jenom budete procházet po trochu jinou zkušeností, nebo jinou zkušenosti, ale ta, ta lidská to tam bude. Takže těch světů ve smíru je nekonečné množství nebo obrovské množství, naplněný nejrůznějšíma bytostma. Ostatně i my jsme tady sešlost, na téhle planetě jsme sešlost bytostí z různých světů. Jo, nejsme všichni z jednoho světa. Původně se některé ty krasy, ty které se vyskytují na téhle planetě, Uh, narodili na úplně, úplně jediném místě na týhle, tý, v, toho, to, v tomhle vesmíru. A byli jsem následkem nějakých událostí přeneseny. Byla jim upravena DNA, aby tady mohli žít a uh, vidět, jak se odměňují tomuhle tomu světu. Mm -hmm. Teda, to jsou zajímavý témata. Uh, kdo jsou naši duchovní průvodci? Uh, Každý. Úplně každý, kdo, kdo, kdo no momentálně není tady na té planetě, protože ve světě za oponou, v tom bardu, nebo jak to nazvat, tak tam existují další bytosti, které, i ty bytosti, které byly třeba ještě nedávno tady na Zemi, které mají zájem na to, aby se to třeba tady změnilo, aby to tady začalo fungovat úplně jinak, aby jsme se víc posunuli do, do duchovní sféry takže ty potom pracují ve prospěch jakoby těch, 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 toho dění, nebo snaží se překlopit to dění do nějaký, do nějaký pozitivní, pozitivní orientace, ale není to jednoduchý, protože spousta lidí, ne, nepoužívá intuici. Že jo? A pokud se setkáte s nějakým duchovním průvodcem, tak ten vás bude ovlivňovat prostřednictvím intuice. Není to možné, aby přímo nějakým způsobem zasahoval do téhle tý reality. Takže je to spíš nápověda, jako jo, že v určitý okamžik máte pocit, nedělej to, nebo intenzivní pocit, nedělej to, nedělej, nechoď tam a podobně. Takže uh, můžete si být jistí, že třeba zatím někdo je, a kdo se snaží vám napovědět nebo nás nasměrovat nějakým směrem, ale je, jinak těch možností moc nemají, takže to rozhodnutí, definitivní rozhodování a řízení toho uh, tí, tak je na nás. My si to musíme jako vy sami v sobě přebrat a rozhodnout. A zatím se rozhodujeme hrozně špatně, nebo hodně lidí se rozhoduje velmi špatně. Uh, čeká nás, to je to, co ten event, nebo já nevím, jak to nazvat, a tam je právě to odhalení, to finální odhalení, kdy se lidem po dlouhý době ukáže, to je to, my víme, že už se o tom mluvilo v minulosti, to je ten příchod toho božího království, ale to je jenom to, že se člověk ukáže ten skutečný svět za oponou. A proto je upozorňuji na to, jak je tvrdý, jo, jak je nesmlouvavý. Takže v tu chvíli si spousta spousta lidí uvědomí, že prohráli svůj boj tady na téhle planetě a že je nic dobrého nečeká. Takže proto radím, pracujte na sobě hned, než čekat, až k téhle události dojde. Jo. Mm -hmm. Rozhodně, souhlasím. Tak, já jsem tady vybíral jenom ty nejlepší otázky na začátek, takže teď se podíváme na tak. Te... Jo, mám, mám maglajs v tom, kde je přesně šestá čakra třetí oko. Je mezi obočím, tak je na půl centimetru hluboko v lepce, nebo je uprostřed lepky a je to ta takzvaná šišinka? Třetí oko, no já, já se příliš tady o ty věci nezajímám, ale vím, že ho najdete snad, když se podíváte na fotky některých, některých hindů, protože si na třetím oku dávají to, tu tečku, a ta, dokonce ta se nedělá jenom tečka. Dokonce, dokonce uh, se třeba v Tibetu tak se používal dřevěný kůl, kterým se proráželo čelo, aby se, aby se, jakoby uvolnil ten průchod těch energií. Takže se potom vydávala ta kost, vyražená část teda té lebeční kosti se vylomila a dala se pryč. A tím se mělo jakoby zpřístupnit jakoby to vnímání, to, to, to vyšší vnímání tomu člověku. o něco po, hodně třeba to popisoval Lobsan Krampa v těch jeho knihách a, a další a další. Údajně se tím zvětší, rozšíří se ty naše schopnosti, což samozřejmě nevím. Je to možný. V každém případě to třetí oko, to je vlastně prostor který se nachází mezi těma dvěma sférama lebečníma, teda mezi těma mozkovýma sférama, že? a mezi tou naší logickou a mezi tou, mezi tou, jak se jí nadává, no, abstraktní částí, takže tam mezi, mezi nimi se nachází právě jakoby ten, ta vnímavost naše, ta, ten základní naší vnímavosti, toho našeho porozumění tomu světu okolo nás. a, a ono je zajímavé, že ta naše vnímavost je právě postavená na tom, na kterou tu sféru my se přikláníme. Pokud se přikláníme k ty abstraktní sféře víc, k takový ty intuitivní než víc než k té logické, tak je to naše vnímavost mnohem rozšířenější. Tak jsme schopni daleko lépe vnímat ty jevy za hranicí fyzična. Když, to, když se potom přikláníme hodně k té Logický, analytický, sféře, tak, tak se nám některé části toho, toho vnímání uzavírají, jo? protože jakoby odmítáme je vnitřně. Říkáme si, jo, potřebujeme k ním logiku, potřebujeme je logicky vysvětlit. A náš mozek potom dělá to, že filtruje všechny informace, které k nám přicházejí. Jo? což znamená, že on je schopný některé informace, i když je vidíme, tak je schopný vymazat. Jo, protože ví, že jim nerozumíme, že pro nás jsou jakoby nepochopitelní, nesrozumitelní, tak my je de facto nevidíme. Přestože ta informace přijde až do toho mozku, tak on je v tom finále vymaže, takže k tomu vědomí vůbec nevdoputují. My, my si je prostě neuvědomíme, že, že, jsme to viděli, anebo že jsme něco slyšeli a tak dále. Takže v tomhle je to fyzické tělo velmi zrádný, protože nás může takhle šálit, takhle oklamat, ale jak říkám, tak lidi, který mají, otevř... Nebo který mají sklon k tomu abstraktnímu chápání, vidění toho světa kolem nás, tak mají daleko více otevřeny tyhle, ty, tyhle ty části, jo. Takže to třetí oko je závislý na tom, jak pracujeme s těma informacemi, kam my směrujeme, do jaké části. Jestliže jsme hodně materialističtí, což znamená stavíme na logice, tak to třetí oko se nám zavírá hodně, protože prostě spousta věcí kolem nás vysvětlení nemá. Dějí se na základě nějakých zákonitostí a nějakých dějů, které příliš racionálního v sobě nemají. A a proto třeba nevnímáme některé úrovně bytostí, které tady existují, protože, protože si je nedokážeme vysvětlit, nedokážeme tomu rozumět. Ale čím více dostaneme k tomu abstraktnímu, tomu ne, k tomu, tomu chaotickému vidění, tak tím víc jsme schopni je vnímat. Jo. Víte, že takové nejvnímavější lidé jsou chaotičtí, že vůbec neorganizují svůj život, že to jsou zmatkáři, že mají všude bordel kolem sebe, ale ku podivu, díky tomu, tak jsou velmi vnímaví, protože oni neočekávají právě tu logičnost toho světa kolem sebe. Jo, neočekávají žádný řád něco, co by se muselo nutně dát vysvětlit. Jo. Takže toliko o třetím oku. Jinak já tyhle ty, ty informace mám, ale jako já, zase mi přijde divný popisovat něco, co si můžete najít v knize nějakým, nebo na internetu si prostě zadejte třetí oko a vyskočí na vás asi miliarda odkazů, kde si můžete přečíst, jak to funguje podle, podle eh, eh, nějakého duchovního učení, protože to neví nikdo. Jo. Je to prostě nějaký vysvětlení, ke kterému někdo dospěl, ale jestli tomu budete věřit nebo ne, to si musíte rozhodnout sami. Dobrá, dobrá. Tady koukám na nějaké starší otázky. Prosím, Jaromíra, možná jsi na to už odpovídal. Děláš si vědomou ochranu a jakou? Například napojení na své vyšší já, lze to považovat za ochranu? No, já si žádnou ochranu nedělám, protože já ji nepotřebuju, jo. Já, když jsem se narodil do toho světa, tak mi byla přidělena ta ochrana. Byla mi uskutečněna v tom mém životě. A já už jsem to hodněkrát popisoval, že žiju, že jsem žil a ještě pořád to, to asi až do smrti budu žít v jakémsi předělu, jako kdyby okolo mě existovala jakási bublina, která brání tomu, abych byl do určitých dějů dě, vtažený. A, a občas nebo dost často mi to vadí v tom, že. A mi to brzdí empatii, že jako soucit. Jo? Já se občas dostávám do situace, kdy jsem příliš logický, kdy si to všechno vysvětluju rozumově a pak se tam nepromítá ta empatie. Ale je to proto, jako kdy, z toho důvodu, že některé informace prostě neprojdou až, až ke mně, některé energie. Takže nedělám si, nemusím si dělat žádnou ochranu, obstarává to někdo za mě. No jo, klikař. Já nevím, Más... mě, ne, já, já nevím, jestli je to klika, protože skutečně já, potom, jako není to, o to, tom, že bych něco necítil, nic necítil, nebo tak, jako jo, ale na, že, že třeba na některého člověka bych mohl působit jako jako psí čumák, studený studený příčumák, jako jo, protože mi bude vyprávět nějaký srdcerivnej příběh a já se na něj budu dívat a prostě jenom to odkejvu a to bude všechno, jo. Jako kdyby, kdyby se mě to nedotklo, ale ona se mě to dotkne, ale prostě ty energie neprojdou, prostě nepřejdou. Ano? No, prostě asi, asi to bylo potřeba, abych dospěl do určitý úrovně poznání, nebo já nevím, k čemu to bylo dobrý, prostě tak to prostě funguje od malička. Mhm. Mm Dobrý večer, moc děkuji za zajímavé vysílání. Chci se zeptat, jak to funguje, když jedna část mé reinkarnace je soucitná a laskavá a ta druhá naopak. Jak to potom vypadá s duševním posunem? Nijak nevypadá, to nejde, abyste se nějak duševně posouvali a je to právě ten rozpor, o kterým stále mluvíme dokola, protože tam musíte hledat harmonii. Pokud tam existuje nějaký rozpor v nás, a třeba tenhle, ten, který je popisovaný, tak je to většinou rozpor mezi emoční a mentální sférou, což znamená, rozum nám diktuje něco a srdce nám diktuje něco jiného. A my se musíme věnovat tomu souladu, což znamená zjistit, proč nám ten mozek říká tohle a proč jakoby emočně protože většinou to srdce vychází ze zkušenosti, ono využívá to, nebo ta emoce vychází přímo z naší zkušenosti, dřívější nebo současné zkušenosti. Takže my bychom měli víc dávat na tu zkušenost, než na ten rozum, na to vysvětlování. A, a potom teda jít potom, proč ten mozek odporuje té mojí vnitřní zkušenosti. Jo, proč jakoby, jsem dospěl k nějakému poznání, který není v souladu s tím, co cítím vnitřně, co co, co, co si... Co, jakoby, co ve mně vyvolává nějaký pocit nebo nějaký emoce, tak proč jsem s v tím v, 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 v nesouladu a, a snažím se to tím rozumem přebít nebo přetlout. Jo. Takže začít pracovat na tom, aby jsme tohle odstranili. Jo. Zjistit, proč ten mozek je vlastně v tom nesouladu. Většinou se ukáže, že stavíme na nějakých eh, představách, eh, které jsme převzali z té společnosti okolo nás, to znamená, není to postavený na naší skutečnosti, ale na tvrzení těch lidí okolo nás, jak se máme chovat, jak máme vypadat, co je správný a co je špatný a to. A my na tom začneme stavět a bereme to jako směrodatný, přitom to vůbec směrodatný není, protože třeba tady v tom pořadu je jasný, že jako duchovní, jako Ondra nebo já, když jsme duchovní, jak jsme v rozporu se řádem, se řádem vším tady v té společnosti. Jo. Protože žijeme v úplně jiném světě, v úplně jiné sféře, děláme věci úplně jinak. A když bychom se rozhodli, že budeme přebírat ty vzory z téhle tý společnosti, no tak budeme že jo, na to volit piráty a budeme dále dělat takovéhle píčoviny. A logicky, logicky se stane to, že budeme v rozporu s, těm, s tou naší emoční sférou, protože ta naše zkušenost vnitřní bude říkat: ne, ne, nedělej to, co blázníš, je to špatně všechno. Jo, protože ví, jako by ta naše vnitřní zkušenost, třeba Ondra o tom občas mluví, jak dospěl k tomu, a k tomu poznání, že, byl nejdřív, se choval určitým způsobem a pak ho to dovedlo k tomu, že najednou prostě se překlopil úplně, úplně někam jinam, tak to je vlastně ta jeho vnitřní zkušenost ho navedla správným směrem, aby udělal ten správný krok. Jo, co znamená, že v těch minulých životech už nabyl obrovskou zkušenost. a kdyby pořád šel tím směrem, třeba kdyby hlásal všechno Amerika všechno spasí a podobné věci a, a tak dále, tak bude v rozporu s tou svou zkušeností a bude, bude trpět. Jo. Bude ho bude to strašně mlít. Pořád ho to bude mlít. No, když teda nasloucháte tomu vnitřnímu hlasu a hledáte ty rozpory, které tam jsou, tak nakonec objevíte i tu pravdu, která se zatím skrývá, že? že je tu koloná spousta lži, spoustu klamů, spoustu podvodu. Takže asi tak. Skvělý. To by se dalo pochopit, transformace jako osvobození ducha od hmoty. Jestli se takto dá pochopit, transformace. Já bych řekl, že duch nikdy na hmotě nemůže být závislý. Jo. A to, že jsme tady ve hmotě, je naše vědomí rozhodnutí. Ne, že bychom na něčem tady byli závislí a nezávislí. Tu závislost si vytváříme skrze tohleto tělo. Což znamená, jestliže osvobozujeme se od závislosti, osvobozujeme od té závislosti tohleto tělo. A z toho těla se na nás přenášejí do té duchovní svoje féry nějaký vzorce. Jo, nějaký, nějaký jak, principy, kterými my máme pochopit, který máme porozumět. Ale to není tak, že to naše duchovní pítí je závislé na tí sféře. Vůbec ne. My potřebujeme to poznání, který tady čerpáme z toho světa kolem, nebo to, z toho, co prožíváme v tomhle světě. Ne, jestliže se osvobozujeme z těch závislostí, tak se osvobozuje tohle tělo fyzicky, ale ne ten duch, protože ten jakoby jsem vstoupil dobrovolně a se odejde odsud. Jo? Ale ne, měli bychom tu zkušenost, kterou prožíváme, tak brát vědomě, uvědomovací a pracovat s tím. Jo, že aby jsme přenesli ty vzorce na tu naši duchovní sféru, to, co prožíváme, aby jsme dostali do té duchovní sféry a aby jsme to zpracovali nějakým dobrým způsobem, správným způsobem, protože uh, když odsud odejdeme, budeme toho využívat, toho všeho, co jsme se tu naučili. Jo. Je to ten posun, ten duchovní posun. Ale někdy si to tady odsud neodneseme tělo. Jo. Tady zůstane prostě tohle fyzické tělo. Ale uh, Právě to, že občas jdeme jenom za tím tělem, za tím tělesným prožitkem, protože samozřejmě ty prožitky se přenášejí mezi to v duchovní a života, tak se staneme závislí na spoustě věcech, ať už je to alkohol, drogy, a libido, což znamená, že pocitovost nějaká, že okolo sebe hromadíme nějaký majetek a já nevím, takovýhle všechny možné věci, kterých je neskuteční množství, jo, obrovský množství, který bychom dělat neměli, a které vycházejí zase z nějakého dalšího principu, který se zatím ukrývá, že, že máme strach třeba, jo, že hromadíme majetek kvůli tomu, že se něčeho bojíme, že když budeme chudí, takže budeme mít hlad a nebo něco podobného. Jo. A ono potom v tom důsledku, tak my místo, aby jsme šli a učili se tvořivosti, protože tvořivost je to nejdůležitější, pokud ten hlad nechceme mít, tak je důležitá tvořivost, tak my hromadíme majetek, aby jsme se zabezpečili. A to je v rámci té duchovní sféry nemyslitelné. Tam to možný není, tam nic takového prostě nemůžeme dělat, protože nic nenahromadíme, nejde tam nic hromadit. Takže my bychom se tady měli začít učit té tvořivosti, což znamená skutečně tvořit, tvořit v tom svém životě a ne hromadit majetek. Jo? tedy vzít si z toho světa kolem nás tolik, kolik k tomu tvoření potřebuju. Nic víc a nic méně. Jo, takže to je ten princip, který bychom měli pochopit, že tohle tělo jakoby si osud někam neodnáší. To je prostě pokud ten duch na, na této sféře fyzicky závislý není v žádným způsobem, ale ty vzory se přenášejí. <těk> uh <-huh>. uh -huh. <těk> Proč jsou tu podle vás... Dvoje pohlaví, muži a ženy, a systém rodiny a děti, co by kombinace rodičů? Protože uh, jsou tu dva, dva principy, základní, existenční principy, které jsou jakoby, velmi důležité. A uh, v, to, v tom v rámci toho, toho, ty, ty reality nebo té ty, ty, ty evoluce se ukázalo, že je dobrý, když jsou ty principy oddělený a vždycky se koukáme jakoby, z jednoho principu na ten druhý, když ho vidíme. Když je budeme mít v sobě obsažený, tak můžeme ten jeden přehlídnout nebo, nebo nevidět. Ale jestliže je to rozdělený, tak my tím, že třeba já existuji jako muž a vedle mě existuje ten druhý princip jako žena, tak já tomu principu nutně musím porozumět. Pokud chci být šťastný, pokud chci žít normálně běžným životem, tak ten princip ženy musím pochopit. Nevyhnutelně. Já musím se prostě naučit jakoby chápat, co to ta žena je, rozumět tý ženě. A to je jakoby ten převedení určitý skutečnosti do, do fyzické podoby, nebo uskutečnění určitý, určitýho principu a, jakoby tak, aby byl srozumitelný aby, a zároveň nevyhnutelný. Já, já, už jsem tady říkal to rozdělení na to, to že, že mužská je, může víc jakoby v sobě mají ten princip toho práva ženy zase té víry, té moudrosti, ale když by to měl člověk jakoby sám v sobě, tak se třeba stane jednostranně zaměřený, jo? že se bude věnovat jakoby tomu právu a, to, a naprosto uh, ten druhý princip vytěsní. Ale tím, že vlastně je rozdělený a že my žijeme v rodině a máme děti a tak dále, tak ten druhý musíme akceptovat, musíme se mu začít jakoby věnovat protože to je vlastně ten náš jakoby protějšek, jo, fyzický protějšek, ta žena nebo ten muž. Takže proto je to tak výhodný a proto to dělá vlastně uskutečňuje se v rámci veškerého života, to, že se tyhle ty dva základní principy dělí mezi mužský a ženský princip. Je to, je to jakoby v rámci toho, aby jsme se tomu nevyhnuli tomu poznání. My ho musíme přijmout, protože prostě je to skutečnost je uskutečněný. A nemáme v sobě oba dva principy, ale ten druhý princip je vedle nás. A my musíme ten akceptovat, ten druhý princip a přijmout a naučit se s ním žít. A tím se mu vlastně učíme, že jo? Takže my se jednou narodíme jako muž a učíme se tomu ženskému principu a, a pak se narodíme jako žena a učíme se tomu mužskému principu, protože to je prostě nejideálnější. To mít prostě fyzicky před očima jako v té projevené podobě a ne to mít jenom v sobě jako, jako, jako určitou schopnost nebo vlastnost. Vždycky je lepší, když to má jako fyzickou formu. Jo. Mm -hmm. Mám otázku. Snažím se žít v přítomnosti, mít všechny ráda, nebo je alespoň akceptovat. Jak mohu dál pracovat a pomáhat pl a planetě? <laughs> Nějak Udržet si to. Jo. Jako já, no, jestliže dělám to, že někomu pomáhám, tak dělám všechno, co bych měl, nebo pomáhám ostatním, Pracovám, pracuju na sobě. Co se týče života v přítomnosti, tak to je neurčitost. Že? Přítomnost je neurčitá, takže do přítomnosti spadá úplně všechno. Minulost, budoucnost, je to okamžik prožitku toho jako mentálního prožitku, toho okamžiku tady a teď. Takže i když jakoby, se věnujeme minulosti nebo, nebo, budoucnosti, tak stále se ten prožitek projevuje právě v tomhle okamžiku. Že jo? to vnímání nás, naše, tak se projevuje v tomhle okamžiku. Takže stále existujeme ve své přítomnosti, ale ve své vnitřní přítomnosti, ve své vlastní přítomnosti. A tak to je vždycky a vždycky to tak bylo a bude. Ale já, jestliže teda něco dělám, tak je to skvělý, ne? Jako, je, je samozřejmě ne, nepředstavitelný kvantu možností. Ale je logicky, že ne, nikdo z nás nemůže dělat všechno. A jestliže se něčemu věnuju, tak je ideální se spojovat mezi sebou, aby se ty lidi spojovali. Aby každý se věnoval něčemu, a mohl tomu věnovat mnohem víc energie. Když by se někdo chtěl věnovat všemu, tak na to tu energii mít nebude, nebude mít dost energie, aby se věnoval všemu úplně kolem sebe. Ale když se ty lidi spojí, tak ty energie je daleko víc a každý může jakoby pracovat na části něčeho, na toho zlepšení. A to je to, co ještě neumíme. My se neumíme spojit. My pořád existujeme jako individuality, a když potom člověk se v tom pohybuje velmi dlouho, tak to cítí jako balovan, protože opravdu nese na zádech obrovský shooter. protože musí zvládat vlastně jakoby mnoho sfér, musí pracovat v mnoha sférách. A je proto důležité, aby ty lidi se konečně naučili spojovat, ale teda opravdu jakoby, jo, pracovat, spolupracovat na, na, ty, na té budoucnosti. Na, na. Na tvoření té naší budoucnosti, ale tu zase tvoříme tím, co děláme teď tady, v tuhle chvíli. Jo? Protože ta budoucnost je odrazem toho, co jsme teď udělali. Takže pokud chce někdo se posunout dál, už něco dělá, pracuje, tak hledat ty cesty, jak se spojit, jak využít možnosti všech lidí, nejenom ty moje, které já mám a ty schopnosti, které já mám, ale jak zúžitkovat všechny ty schopnosti, které máme. Mm -hmm. Skvělý. Uh, jak vysvětlit těžké zločiny, masové vraždy z pohledu těch, co vraždili a z pohledu vražděných? Protože uh, některé se jsou nevyvinuté, nejsou dostatečně rozvinuté. A Nemají, nemají empatii a nemají spoustu dalších a dalších, dalších věcí. Jsou chybně vedený, jo? Ty rodin, nebo ta společnost je špatně, špatně vede, vedená a tak dále a tak dále těch okolností, proč se člověk dopustí vraždy, je nekonečný množství téměř. Ale vždycky to představuje jakoby scházející zkušenost. A tihle lidé, kteří se něčeho podobného dopustili, tak buď to si užijou v některé z inkarnací, tu svou zkušenost, k té, které musí dojít, anebo si ji užijou za, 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 po smrti, když odejdou z, tohohle, z toho, světa. Je to něco, čím by asi někdo z nás už, z těch, jakoby, kdo už ví, že ne, tohle ne, tak uh, už by nic nová tu zkušenost. Teď jako neříkám, že se, nikdo z nás tou zkušenosti neprošel, ale víme, že už bychom ji procházet z dobu nechtěli. A Ono se to projevuje tím, že máme, když se mluví o vraždách a podobné věci, že nám běhá husíků, že se nám dělá husí kůže, že máme špatný pocity z toho. Jo. Takže co, se na, to, na tohle to dá říct? Prostě existují různé evoluční úrovně třeba tady na té planetě, tak existuje, my to známe jako poznat, pochopit a tvořit. Jo? Co znamená, pokud existujete na té první úrovni, na té úrovni poznat, tak mě, to znamená, že ještě ničemu nerozumíte, nic nechápete a dokonce nejste schopni ani tvoření. A tyhle ty bytosti, pokud existují, nebo ty z té nejnižší sféry, pokud existují v rámci bytostí, které jsou na mnohem vyšší úrovni, tak buď to, spadnou do, tak, do, té jedné, že se začnou učit a začnou by se snažit, aby se dostali do té vyšší úrovně, anebo začnou závidět a nenávidět. Všechno, co je, co je, předčí. Nebo, jo. A právě když spadnou do té do negace, tak začnou zabíjet, začnou vraždit, začnou krát, začnou prostě se chovat jako dobytek, jako prasata. Jo. Protože tam prostě ještě stále ta zkušenost schází. A my pro ně nemůžeme až tak zase moc udělat, než nějakým způsobem jim zabránit v tom, aby to zlo nepáchali, a víceméně se snažit jim nebo je dovést k tomu, aby se začali něco učit, aby začali víc rozumět, chápat, aby se dostali do té úrovně, aspoň chápání. Jo, že začnou chápat, že ten svět kolem nich má určitá pravidla, má určité zákonitosti a že že nesou na sobě velkou zodpovědnost za to, jak ten svět vypadá a tak všechny tyhle ty věci. Ta porucha nebo ta nedostatečná evoluční úroveň nebo nízká evoluční úroveň v téhle sféře se může promítnout až na, na úrovni debility. To vidíte na těch bytostech, že některé to jsou skutečně debilové, jo? že to prostě jsou velmi omezené bytosti. Ale je to proto, že ještě, ještě nedospěli příliš daleko. Tahle sféra je odevřená všem těmhle těm úrovním, protože, jak říkám, jsou to tři evoluční úrovně a ne všechny bytosti jsou na stejné úrovni. Všichni lidé nejsou na stejné úrovni. Už je to dáno jenom tím, že každý se neposouváme úplně stejně rychle. Někdo uh, skutečně sprintuje, stačí mu na to několik životů, aby se z té jedné úrovně dostal do té druhé a někdo naopak tomu, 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 té evoluci vzdoruje, odmítá i brání se i ze všech sil a, a, tím, že vlastně jakoby ta sféra na něj tlačí, že po něm chce, aby teda do toho evolučního procesu stoupil, tak on vlastně dospěje jenom k té nenávisti, že začne všechno odmítat, začne ničit ten svět okolo sebe, začne ho nenávidět a tam prostě se ukazuje, že, že buď to je celý ten základ špatný a nemá smysl pokračovat, takže ten člověk zase přijde na startovací čáru a bude muset, nebo ta bytost, ne, to, ne těžko říct, jestli, že to je člověk, protože ještě z člověka nemá nic, ale buď to jde znovu na startovací čáru, že začne úplně, že, že to je ten očistec, kdy vlastně přijde o všechno, o všech vymazány jsou všechny zkušenosti, všechno poznání, které kdy udělal, a začíná úplně od nuly, aby začal lépe, pokud se mu to povede. No. A pak je jediná další možnost je totální smrt, že nezůstane ani to jádro, že zmizí úplně všechno. Ale k tomu si myslím, že nedochází. Že vesmír není tak krutý, aby něco podobného páchal. Takže vždycky dojde k tomu očistci, že ta bytost se prostě propadne úplně, ale to už potom se nenarodí do tohohle světa, protože i ta první úroveň, o kterým mluvíme tady, už je docela vysoko na to, aby se sem rodil někdo v úplný nevědomosti, úplně, úplně, úplně tupej, úplně prázdnej. To jsme si mohli dovolit před x tisíci lety, to už tady dneska nikdo není. Nicméně ono to bylo řečené v jakýchsi prognostách, ne, v dávných proroctvích, že na konci věku, anebo před tím eventem, před tou událostí, takže se odevřou brány pekla, ale to je samozřejmě ta sféra, ve které tyhle ty, ty nízké bytosti existují a že přijdou znovu na zemi, jo? protože ta příležitost jim prostě musí být dána, aby bylo učiněno spravedlnosti za dost. No, zase se tady promítá to spravedlnost, aby nikdo nemohl někoho obvinovat z toho, že on neměl příležitost. Takže všichni tihleti teroristi a, a islámci a já nevím, kdo všechno mají příležitost dokázat, že si ten život zaslouží. Pokud e, tou příležitostí pohrdnou a myslí si, že tady prostě si vybudují svoje nebeské království na zemi, tak mají obrovskou smůlu, protože se jim to nikdy nemůže podařit. A navíc uh, se pošlou na ten začátek, jo. Takže to je prostě jejich, jejich smůla, že tu příležitost nevyužili, že ji prostě pohrdli, totálně pohrdli. Ale to není jenom, že jo, nějaká jedna z náboženská skupina, takový uh, bytosti sem se snaží dodat do, do z Afriky jo, a to všech možných končin téhletý planety. Uh, protože Takový ty, který se sice narodili do té první nebo do druhé úrovně, nebo já nevím, do který, a chtějí se posunout, tak se narodili tady, v téhle uh, krajině. A ty, co se sem snaží dostat, se tam narodili, protože ten posun odmítají. Ale příležitost jim byla dána. Mm -hmm. uh, tak super, máme nějakých 20 minut do konce. Uh. Pokud, pokud jsou v astrálu duše na, různých, na různé duchovní úrovni a jsou zde tedy i parazitní duše temné, které vysávají energie z těch evolučně pokročilejších duší, otazník, to je zmatená otázka, ale... No, jestli duše může někoho vysávat, jako, může se na vás napojit přes duchovní sféru tady na Zemi, řekněme, jo? což znamená, tady můžete mít nějakého parazita. Ale když jste v té sféře nahoře, tak ji vidíte. Takže asi těžko se na vás někdo něco takového může pověsit nebo napojit. Jo? Protože v podstatě ta vaše existence je úplně stejná. Takže vnímáte, že by, že by se na vás někdo pověsil, nebo že by se někdo chtěl dostat k vaší energii, tak to prostě uvidíte. Takže. Takový ty parazitní systémy, principy, parazitní systémy existují právě v té fyzické sféře, kdy do té duchovní až tak nevidíme, kdy se díváme přes ty naše fyzické smysly, přes ty, přes ty, přes ty, přes ty smysly toho těla fyzického a do té, do té duchovní sféry až tolik nevidíme a právě proto, že jsme nepozorní v rámci této sféry, tak občas toho některá, někdo může využít a a při, přisosat se k nám a začít nám jakoby sosat energii. Já nebo dokonce se snažit vecpat nějaký představy, aby jsme se řídili nějaký, nějakou útkvělou představou, nějakou, nějakou nějakým návodem, jak se chovat špatně, aby on, se, a aby on si co nejvíc užil. Takže to všechno se dít může, ale je to, je, je to jenom, jako kdybychom rozšířili to svoje vnímání a viděli je, tak to nedovolíme. Že? Takže co se týče těchto těch bytostí, jako těch parazitních, tak můžou existovat nebo můžou si to dovolit jen v určitý sféře, jako fyzický například, jako tady na Zemi, když my nejsme až tak jakoby vědomí nebo nemáme tak, roz, tak velký rozsah vnímání, aby jsme, aby jsme, je dokázali včas odhalit a odpavit se jich. Potom tady máte Ondru, ten je vyhání, takže No, hrozně rád. <laughs> včera jsem, včera jsem zrovna odváděl asi tři a bylo to úplně příšerný, takže... No, tak ale, ty pokud nějaká otázka, tak tyhle ty otázky jsou směrované na tebe, protože máš tu zkušenost, já to nedělám, ani bych to dělat nechtěl, ale jak říkám, no, tak pokud někdo má problém s entitou, tak Ondra tady, specialista s... Děkuji. Uh, jaký je tedy rozdíl mezi duchem a duší? Duše je ten tvořivý. No, on tam žádný téměř rozdíl není. Jo. Uh, jaký je rozdíl je mezi cihlou a cihlou? Žádný. Ale uh, když uh, složíme dostatečné množství cihel, tak postavíme barák. A a ta duše je jakoby zdroj jakoby stavebních částí pro toho ducha, což znamená, ten duch je vybudovaný z toho, co, je ta duše. Jo? Takže je to vlastně jedna věc. Proto třeba slovaně dřív používali slovo jenom duše. Nepoužívali slovo duch, nevěděli, co to je duch. Jo? To slovo duch, na, my jsme si zase převzali z toho křesťanství. Až s příchodem křesťanství, tak se to rozdělilo do těchto těch dvou sfér. A je otázka, jestli to tak máme vidět nebo nemáme. Můžeme to tak vidět. Jo. Potom přichází další, která nám říká, že ještě existuje další úroveň a to je vědomí. A pak to zase dělíme ještě dál na mentální sféru a emoční sféru. Ale v samotném důsledku je to pořád jedna a ta samá skutečnost. Jo. Prostě, jak říkám, jsou to jakoby cihly. Každá cihla je ze stejného materiálu a my z nich budujeme barák, dům. Ten dům to jsme my. Ale ta podstata těch věcí je stále stejná. Takže je tady jakýsi zdroj, my ho můžeme třeba jo, nazvat duší, nebo já nevím, jak bychom ho chtěli nazvat. A pak je tady ten výsledek a to je ten duch. Jo? Ale my se rodíme z toho zdroje, jsme to tež, co ten zdroj. Takže jako jak to oddělit? Úplně, úplně, konkrétně to oddělit nejde. Ten náš pohled jako by měl vycházet z toho, že obojí je jedno a to samé. Je to to tež. Jo? Ale Máme tu něco, co jsme vytvořili a tomu říkáme duch. Jo, to je ta forma, kterou jsme vytvořili. Jo, to je naše bytostná forma, ten, ten člověk, kterého jsme z toho stavebního materiálu vytvořili. A stále ho budujeme, stále prostě na tom, na tom vnitřně pracujeme, aby jsme byli lepší, aby jsme byli spravedlivější, laskavější, moudřejší. Takže a pořád využíváme právě ten stavební stavební materiál, který pramení z toho zdroje, takže. Já nevím, jestli je dobré nebo se snažit to až úplně dělit od sebe, nějakým způsobem oddělovat, protože duch bez duše nemůže existovat a duše bez toho, aby něco vytvořila, tak taky nebude existovat. Dobře. Tady je rychlá, jednoduchá otázka, ale není úplně jednoduchá. Jaké jsou úrovně vědomí? Úroveň vědomí, vědomí je jenom jedna otázka, je, co v tom vědomí je. Jak uh, uh, Co si uvědomujeme, co jsme schopni si uvědomit, protože uh, až odsud odejdete a budete si uvědomovat další a další skutečnosti, pořád to vědomí bude to jedno a to samé, budete si to uvědomovat, jako ono to je ta část, ta naše bytostná část, kterou si uvědomujeme ale to vědomí budete mít pořád stejné, to se nezmění. Ale budou si se do něj promítat různé skutečnosti, další úrovně skutečnosti, další úrovně reality. Což znamená, že žádný jako vyšší úroveň vědomí a nižší úroveň vědomí není. Musíme si uvědomit, že to vědomí je jako by interaktivní. Což znamená, je to v podstatě, jako když máte, já nevím, k čemu bych to přirovnal, vodu a budete ji chladit, tak vznikne led. Když do ní budete pouštět elektrický proud, tak v té bude elektřina. Jo, co znamená, to vědomí v podstatě zohlední to, co do něj vkládáte a vytváří určitou vibraci, určitý, určitý jakoby energetický jakoby jako energii v sobě nese, nebo skutečnost v sobě určitou nese, kterou jste do něj vy sami vložili. Co do něj vkládáte, to jakoby ono, ono jakoby z, tím ono vybruje nebo tím, tím je, se uskutečňuje to uvědomění, uvědomování si. Jo. Takže uh, není zálež, to, to vědomí se nemění, to je pořád jedno a to samé, ale mění se to, jak s tím pracujeme, to, co obsahuje to vědomí. To se může změnit. Jo. Tak, mám tady poslední dotaz, který je teda na tři části. Uh, Hezký den, Ondřej. Až zase budete vysílat s panem Šmitem, prosím, zeptejte se, co určuje, jestli dostaneme duchovní průvodce. Proč někteří je mají a jiní ne? Je to podle zásluh? Ne, to vůbec, vůbec ne, ne, není tak, že někdo ho má, někdo ho nemá. Tady nejsou určeni nikomu duchovní průvodci, ale může se stát, že se s ním setkáte, pokud je to důležitý pro tu, v vašem životě. Jo, ne, není to tak, že byste ho měli na celý život, že by někdo prostě nad váma poletoval a celý život věnoval tomu, co děláte. To jako uh, si uvědomte, že to byste nechtěli dělat ani vy, že by vám z toho haráblo, by byste někomu měli sedět pořád na, na zádech a čekat, jestli udělat něco dobře nebo špatně. Ale může se třeba stát, že se začnete dostávat do situace, která kterou byste měli jakoby vyřešit určitým konkrétním způsobem, nebo který by nemělo dojít. A potom třeba dojde k tomu zásahu nějaký ty vyšší bytosti, aby tu událost nasměrovala, protože třeba její následky by ovlivnily realitu nebo a, životy spousty lidí natolik, že, že jsou nepřípustní, takže v té době někdo zasáhne a, a něco změní, něco pozmění, něco upraví. Ale to není tak, že by vám byl přidělen nebo něco podobného, jako že byste ho tam měli natrvalo někde usazenýho, a že by s váma e, trávil škýrý, s, s, celou svoji existenci. Je to tak, že prostě v určitý okamžik nějaká bytost zasáhne. Nikdo ho nemá natrvalo, není to žádný plus nebo nějaký bonus, onošení. někdo, že má průvodce a někdo ho nemá. Pokud je důležitý v, tým, v tom životě, nějaký okamžik nastane, kdy je nutný zásah nějaký vyšší bytosti, nějaký entity, tak k němu dojde. Jo. Mm -hmm. Tak, druhá. Co si myslí o teorii, že Slunce v současnosti vysílá záření, které nějak transformuje naše vědomí? A to bychom se museli začít bavit o teorii nulových bodů, nultých bodů, kdy uh, nulový bod představuje zdroj uh, pod vyzařování, uh, tak to uh, vlastně jakoby. Zase určitý vzor může přenášet celou galaxii, protože je vychází z jednoho nulového vodu, přenáší se do dalšího, jako, který se nachází ve středu toho slunce. Nachází se i ve středu téhle planety. Díky tomu lze jakoby, modifikovat ty vzory, které se... Jakoby, uh, určitý, určitý vzory reality se dají modifikovat, upravovat, měnit. A proto se také do, té, do, to, do toho vzoru může dostat třeba virus, a proto se právě děje to, že v určitý okamžik ty světy jsou v té sestupné fázi, kdy vystupují do té Kali -yugi, a nebo se může začít čistit a zase vystupují do té Satya -yugi. To je právě tím, že je jakoby skrz určitý bod, skrz určitou... <laughs> skrz cosi v jádru těch, těch světů je možné, aby, aby, se tam cosi dostalo třeba, co tam být nemá. A začne to jakoby narušovat, začne to kazit ten vzor, který, ten správný vzor, který, který, by tam měl být, jakoby ten základní vzor. Začnou se tam projevovat třeba nějaké chyby, chyby v evoluci a tak dále. A tak dále. toho celé, celé mnoho, co se může stát ale ten vesmír je zase zařízený tak, aby když se to začne děje, dít, tak aby už na to jako byl připravený ten svět a tak dále. Takže to není zase, jako, že by to bylo špatně, aby jsme si to nevysvětlovali, takže je to špatně. Ale bere se to jakoby princip evoluce, což znamená, že jsou tyhle ty sestupní a vzestupní fáze využívané v rámci evolučního procesu. Jo? Takže aby jsme je zvládali, tak už to máme v té DNA jako program vložený. Jo, už, už, ty programy, které jsou vložené do té reality, zase, zase jsou vytvořeny tak, aby reagovaly správně, jako měly by reagovat správně. Nicméně se samozřejmě může stát, že ta realita, skutečně ten úpadek, jako se to stalo tady na téhle planetě, že je příliš velký, že je extrémní, že, do, jo, že a došlo k úplnému rozpadu té, té společnosti, ale to je prostě, to se stát může. No? Takže to, že Slunce něco vyzařuje, je samozřejmě pravda. jo. Že se mění ta, ty vzory, které z něho vycházejí, je taky pravda. Jo? Tak a tady poslední část otázky. Které metody techniky by doporučil za, začátečníkům či netalentovaným k navázání kontaktu se svým vnitřním já. Jaké techniky? A to je... Já nevím, co by si doporučil ty? Já si myslím, že to je o vnímavosti. A vnímat ty vnitřní procesy, co se ve mně děje. Když například mě začne zaplavovat stek, tak zamyslet se nad tím, proč, co to je, co, co se mi děje v tu chvíli. Proč se tak třeba proč reaguji na některé věci takže že se začnu zuřit. Nebo naopak, proč mám strach vstupovat do určitých dějů, mluvit na určitý témata a tak dále. Věnovat se takovým těm přirozeným věcem. Jo? Protože to je náš běžný život. Věnovat se tomu běžnému životu, ale vědomě. Uvědomovat si, že jestliže jsem se rozuřil, že tu je nějaká příčina, která k tomu vedla. Jestliže mám strach, je tu nějaká příčina, která k tomu vedla a hledat a zabývat se těma příčinama, hledat vysvětlení těch příčin, proč to dělá, co mi na tom vadí, odkud to přichází, nebo jaký to má původ. když si nevím rady, tak prostě zajít za někým a říct mu, popsat mu tu situaci a říct, jako, čím by to mohlo být, nechat si to vysvětlit od toho člověka, klidně naštípit i víc lidí, abych měl víc úhlu pohledu a začít pracovat na těchto těch jednoduchých věcech. Není to že budu meditovat a, a já nevím, modlit se, protože to jsou techniky, kterými mi otevírají jakoby pohledy do toho vnějšího světa. Ale ten pohled do toho vnitřního světa je pozornost k sobě samojmu. Věnovat se, pozornost těmhle těm věcem, sám v sobě. Tak to je všechno. Tak a teda ještě na, ještě na závěr otázka pří, přímo na tebe. Jak se cítíš, když si představíš, že se právě teď vlastně, jsem přišel od moře a jdu si dát třeba nějaký pivo a sedět na balkoně s výhledem no. na může. Celý, celý vysílání tady na, čuvím, na to, jsme na dovolené, mi špatně. Já mi říkám si, jako, Víš co, vymýšlím prokletí takový různý a, a takový věci, který potom jako, jo, už, už posílám dopředu do té do budoucnosti, už to tam vysílám jako, jo, že píchnete určitě gumu, až pojedete a takový věci, to se bude prostě, určitě stane, jako jo, no určitě bude pršet, jako jo, strašně bude chcát, bouřka, konec světa nastane, jo, což znamená tam zažijete hruzy normálně, metody ty budou padat a takovýhle věci, já už to vidím prostě, jo, tak. Jo, děkuju, děkuju. Takže určitě na tebe budu myslet, nebo vlastně teď na tebe myslím, no. od moře. No, no. Uh, no. <laughs> tak děkuju. Uh, tak já moc děkuju, Míro, že jsi našel takhle čas navíc na to, aby jsme přetočili to dnešní vysílání, aby diváci se náhodou nenudili, když budeme pryč. A uh, děkuji ti moc za to dnešní vysílání. A můžu já, taky, mě... já zase děkuju tobě, protože že je to prostor, kdy a můžu lidem něco sdělit. A logicky děkuji lidem za pozornost, až se teda budou možn, moci, až budou moci schlédnout tohle video, za těch několik měsíců, tak jim děkuji za pozornost a budu se těšit opět na shledanou. Tak super, a já vás nemám na co pozvat, protože vlastně všechno, co se bude teď vysílat, už dávno pominulo, takže se normálně rozloučíme s tím, že teda nás uvidíte přímo naživo až za nějakou dobu. A mějte se tedy krásně, myslete na nás, že si konečně taky odpočíváme trošku a někdy příště zase na viděnou.